Chairman Alan Greenspan is about to convene a meeting of the Fed's Board of Governors. Good morning, everyone. I trust you all had a pleasant weekend. Shall we get started? Thank you. Something's going on. The men around this table exercise more power than any other group of bankers in the world. They set the interest rates that banks pay to borrow money and that Americans end up paying for houses and cars. They run the systems Americans use to pay their bills, be they cash, check, credit card, or computer. Their goal is to grow the economy without inflation. What you're trying to avoid is big swings up in the economy, which inevitably lead to a collapse in the economy. But these days, the job of the Federal Reserve has gotten harder than ever. With the advent of new technology, particularly electronics, and new structures for banking systems, all of these things are adding enormously to the complexity of conducting central banking. To see how the Fed is facing these challenges, we must come first to New York City, the world capital of finance. Just three blocks from Wall Street sits the Federal Reserve Bank of New York. It's the largest and most important of the Fed's regional banks. It occupies an entire city block. The bank was built in 1924 and modeled after a Renaissance Italian palace. Our Federal Reserve Bank serves as a tangible, visible symbol of the financial system that they represent and that they serve. A central bank ought to look like a really serious, solid place. It's dependable, you can count on them. So it was meant to give a psychological message, and it still does. The New York Fed is the only bank allowed to conduct business with foreign governments in the name of the U.S. government. The amount of that business has grown enormously. But like every other Federal Reserve Bank, the New York Fed also helps to regulate the local banks in its area and lend those banks money. The interest rate at which the Fed lends money to other banks is determined on the open market trading floor. The function of the open market desk is to perform the nuts and bolts operation that is necessary for the Federal Reserve to control that basic interest rate upon which all the other interest rates are built. Only one item is bought or sold here: U.S. government securities, IOUs from the federal government. As much as $185 billion in a single day. This is the Fed's primary tool for raising or lowering interest rates. The effect of it is we add or we subtract money to the banking system. If you add money to the banking system, it has the effect of bringing the interest rate down. If you pull money out of the banking system, it has the effect of making the interest rate go up. Another unique role that the New York Fed plays in the banking system may come as quite a surprise. Five stories below street level is one of the deepest basements in Manhattan. With just a few turns of the hand wheel, a 90-ton steel cylinder rotates to open an air and watertight vault. Inside is gold. More gold than at Fort Knox. More gold than in any other place in the world. About $70 billion worth. Remarkably, 98% of this gold belongs to foreign countries and not to the United States. When foreign central banks want to keep their gold in a really secure place, they keep it at the Federal Reserve Bank of New York. Each gold bar weighs 28 pounds, worth about $118,000 at today's prices. The workers must wear metal covers over their shoes to protect their feet. There's not much high-tech about transactions in gold. The bars are literally moved from a country's compartment by hand. Every time there's a transaction, the bars must be weighed using an old-fashioned mechanical scale. The senior vault custodian confirms all gold transactions. The process may look primitive, but it can measure weights lighter than a single grain of rice. Sometimes the gold is transferred from the Fed to another location. That's done by a private security service.
But to many of these outside companies, the gold is just another product to be moved. Perhaps that's because gold no longer has anything to do with the value of the U.S. dollar. It is the faith in the government of the United States that gives the U.S. currency its value. It's not backed by gold. It's not backed by anything except people's confidence in the United States of America. It is electronic payments, not gold, that are the Fed's future. These are the first pictures ever allowed of the Fed's network command center. Its exact location is kept secret. It's the hub of the electronic payment system called Fedwire. This is the way banks and big institutions pay each other. In the blink of an eye, millions can be transferred from one account to another. It's the fastest form of payment, the cheapest, the safest, and the most important. Every day, almost $2.1 trillion moves through this room. That's almost 50% of all money in the United States. If one of our electronic systems went down in the middle of the day, it would bring the economy to a halt very quickly. It would be a very serious event, and we have to be very careful to maintain our systems on an up or go basis. Tons of money, but a larger number of transactions are done by check. Americans write more checks than any other nation in the world. Every bank of the Federal Reserve processes checks, and New York is one of the busiest. The machine can scan 1,800 checks a minute. The Fed expects that electronic payments will one day replace these checks. In addition to processing checks, every bank of the Fed also provides a more traditional banking function, keeping cash safe. This is the Federal Reserve Bank of Cleveland. In the 1920s, guards with machine guns hid in these statues to keep away bank robbers. Even though no Fed bank has ever been robbed, security remains a concern. So when the Cleveland Fed recently spent $117 million to remodel, part of the money went to upgrading the security system. I can't really tell you how many cameras are located around the bank specifically. It's sort of a security concern, but let me suffice it to say it's in the hundreds of cameras throughout the bank, sort of watching everything. You really can't go anywhere without being on camera. But it's the unseen devices that really make the protection state of the art. The protection has really advanced to a Star Wars type of technology, which includes such devices as heat, vibration, sound, microwave, infrared, and even biometric scanners we have now in certain places. All of this security serves one purpose, to protect the contents of armored cars like this one. Deliveries arrive throughout the day from the 480 regional banks served by the Cleveland Fed. In 1996, the Federal Reserve agreed to 9 changes in the design of all U.S. currency except the $1 bill. The most visible change was a new and larger portrait set off center. But turning the new designs into actual money was an enormous undertaking. It began in this attic studio at the Bureau of Engraving. Engraver Will Fleischel transfers a wax outline of the new Lincoln portrait onto a clean piece of quarter-inch steel. Next, he'll begin to cut that design into the plate by hand. No cut can be deeper than the thickness of a human hair. It's hard to even see the lines that I engrave without a 6-power to 10-power glass, and that's purposefully done. The minute details make the portrait harder to copy accurately, but they also make the engraver's job harder. You have to learn to control your breathing. You have to get used to looking under magnification for long periods of time. Perhaps the biggest challenge facing the engraver
is working in reverse. Drawing in reverse is kind of a conundrum. I mean, you have to, like, trick yourself all the time. It can take up to 8 months to complete a single portrait. I enjoy watching the image develop. This was a great man, but at the same time, he had a really raucous sense of humor. He was the kind of a guy that you could talk to. I try to convey that. The use of portraits on the face of the currency is actually done for a security reason. People are used to looking at people's faces, and they can notice a lot of detail. They can notice differences, so that if someone else tries to reproduce that Ben Franklin and doesn't do quite as good a job, you'll notice that. Another new security feature is much harder to notice. It's called microprinting. Some engraved letters are just 1/100th of an inch tall, much too small to be reproduced on a copier. All the letters are engraved by hand for two reasons. Having a hand engraving rather than a computer-generated image gives us what we feel is not only the best image, but also a secure image. Even the same engraver couldn't reproduce that exact same hand-cut image if they tried again. It's also for security reasons that no one single engraver ever does all the work. Once the portrait and letters are engraved, they're combined onto a single steel plate called a master die. There's one master die for the front of a bill and one for the back. It's from this master die that the printing plates will eventually be made. And that process is astonishingly complex. First, a sheet of special plastic is placed on the die. The die and the plastic are then baked together in an oven at 250 degrees Fahrenheit. That sets the design into the plastic plate. The finished plastic plate is measured to check the depth of the design impression. If it doesn't match the measurements of the engraved image, it will be rejected. The plastic plates that pass inspection are then joined into a sheet of 32. Next, the sheet is sprayed with a thin coating of silver. Then it is lowered into a vat of nickel solution that contains pieces of pure nickel, here seen in green baskets. When an electrical current passes through the vat, it slowly deposits a layer of nickel onto the silver-coated plastic. The entire process takes 22 hours. Plastic sheet will be destroyed. The nickel sheet will be the actual plate that prints money. But the printing plates are not yet finished. They must first be scrubbed with a special solution to remove the silver, then carefully ground down by a machine to a thickness of exactly 3/100ths of an inch. Next, a coat of chrome is added to harden it. Each plate is then shaped to fit the printing press. A plate can make 32 million banknotes before wearing out, so multiple working plates are made. All these plates, of course, are extremely valuable. Changing the design of U.S. currency was only one part of the Federal Reserve's program to deter counterfeiting. The other part was changing the paper. 100 years, all U.S. currency paper has been made in Dalton, Massachusetts, at the mill owned by Crane & Company. The message to Crane is, we're interested in every conceivable new form of anti-counterfeit technology, but whatever you do, don't change the feel of the paper. The feel of the paper comes in part from the raw materials that go into it. They're actually waste products, bits of cotton, flax, and denim.
It turns out that denim, ever since its invention by Levi Strauss, has been the cloth material that has the highest quality cotton. Some aspects of papermaking haven't changed in centuries. Bales of cotton rags are loaded into the top of a huge boiler. After the hatch has been locked down, a cleaning agent will be added and the cooking will start. The boiler is 14 feet wide and is suspended 8 feet above the ground. It's made of cast iron and holds 3.5 tons of rags. The temperature inside will rise to 280 degrees Fahrenheit. After 2.5 hours, the rags have been stripped of their natural oils. What emerges is raw cellulose. But even this is not strong enough to make good paper. The fibers must be made to interlock more tightly. To do that, the rags begin a violent journey. They're mixed with harsh chemicals, beaten into a pulp, and spread out over a fine mesh screen. Much of the liquid drains through. But even when the pulp is squeezed into a heavy roll, it's still too soggy to hold together. The raw paper still contains impurities. To remove them, the whole process will be repeated. This time the vat contains bleach to drain out all color. From here, the pulp is piped into a special press that squeezes out the water under more than 0.5 ton of pressure, then cuts the paper into sheets. At this point, the paper is similar to other fine papers. But security features will now be added that will make it like no other paper in the world. The most unusual feature is this security strip, which took scientists at Crane more than 7 years to develop. It starts as a roll of plastic 2.25 miles long. The roll is cut into strips 1/16 of an inch wide. Embedded in each strip are letters, here magnified 75 times, that spell out a bill's denomination. Each letter is cut out of multiple layers of a special foil. The security strip will be inserted into the paper by a secret process. The strips have a unique property. They're not visible under reflected light, so they can't be photocopied. Only when light shines through the bill can one see the security strip. It's very easy for the public to identify that and see whether or not it's in there. It's very hard for a counterfeiter to replicate that. If there is not a thin strip embedded in the paper of your bill, then you should be suspect of it. For added security, the strips are dyed colors that glow under ultraviolet light. Green is for 20s. Another new security feature is actually centuries old. It's a shadow image known as a watermark. Making a watermark begins with a wax carving. Tom Gardner engraved the portrait of Ben Franklin for the watermark in the new $100 bill. After the model's finished, it's covered in copper, then pressed into a fine mesh screen. But creating watermarks from these images takes many more steps. We can get a sense of that process in the testing lab. The wire mesh with the image is clamped into a special container. The pulp is similar to that used for currency paper. As the liquid drains out, the fibers settle onto the surface of the screen.
fibers collect most deeply in the dents of the portrait. The pulp is then lifted onto a piece of blotting paper. The portrait sticks up highest. The pulp is quickly dried under a weighted cover. What will emerge is a faint portrait that's actually part of the paper itself. It's a series of steps that have been practiced by papermakers for many, many years. We have simply refined it. It's a process that Crane holds as one of our prized secrets. In fact, the actual process of inserting currency watermarks is so secret that it's done behind guarded curtains. Watermarks are inserted every 6 inches onto the currency paper. This sheet with Andrew Jackson watermarks will make 20s. But the paper is not yet ready for printing. It must first get a chemical coat so that the ink will stick to it. The paper then travels through a series of 25 dryers at 300 degrees Fahrenheit. Next comes a rigorous inspection. We have to confirm and verify that all of the things that are in the paper, whether it's a watermark, a security thread, are all present in the very specific location where they belong in the paper. 14 different cameras now scan the paper. The laser burns a tiny hole wherever there's a defect. One defect in the unwinding of the security thread destroys the paper, potentially all the way across the full width of the paper machine. Each finished roll weighs 4 tons and is more than 58,000 feet long, enough for 3,200,000 banknotes. But the inspection isn't over yet. If the paper's too damp, it may rot. So they weigh sample pieces. If any of the samples contains more than 6% moisture by weight, the entire roll will be turned back into pulp. The paper's temperature must also be within a specified range. The paper's strength will be tested on these 125-year-old machines, which push and pull a 2-inch paper sample. If a sample tears before it's folded 8,000 times, the entire roll will be rejected. Every roll that passes inspection is cut down into smaller rolls, then fed into a high-speed cutting machine. Each sheet can make 32 banknotes. Even at this point, an inspector can reject an entire roll. The finished sheets are stacked into blocks of 20,000. By the time we're done with it, we have invested a great deal of know-how in converting these materials of almost zero value into the most prized and arguably the most valuable paper in the world. In fact, the paper is so valuable that every shipment leaves the mill under armed guard. The paper arrives here at the Bureau of Engraving and Printing in Washington. Today, they're getting ready to print new $5 bills. Each printing plate gets a final inspection. The plates are bolted onto the printing cylinders 4 at a time. Enough to make 128 notes per revolution. The Bureau produces, on average, about 38 million notes a day. That's pieces of paper, for a full face value of approximately $400 million a day. To print that much money requires 3 tons of special ink a day. The exact formulas are kept secret, but black ink is used for the front of the bills and green for the back. Once the plates are inked, the paper can be added. The fronts and backs of all currency are printed separately. The
fronts are always printed after the backs so that the portrait will stand out clearly. It's critical that the paper be lined up properly. The press operator removes any sheets that have slipped out of position. Finally, they're ready to start making money. At full speed, the presses will churn out over 268,000 bills an hour. The United States currency is printed by the intaglio printing method. So we actually emboss the paper, forcing the paper into the engraved lines. So you have that raised feel to the print. Before printing is complete, the bills must pass an exhaustive inspection. The inspectors first make sure the sheets don't stick to each other. Electronic sensors will scan every note. They check the placement of the security thread and the watermark. A sheet is rejected if the space between the edge and the printing is greater than 1/10 of an inch. Other sensors check the density of the ink. The sheets are flipped twice to check both sides. Machines can make mistakes, so a technician inspects samples to catch any errors that might have slipped through. Now the sheets will move on to the final and critical stage of becoming money. Each note will be given a serial number composed of letters and digits. The serial number is a banknote's birth certificate. The number is printed in green in two places on the front of every note. The letters indicate the bank of the Federal Reserve that asked for the money. In addition to the serial number, the press also prints the seal of the Federal Reserve System and that of the U.S. Treasury. The points on the Treasury seal serve a security function. They're very difficult to photocopy. For the final inspection, sample sheets get checked by two operators. The sheets that pass this inspection are now ready to make the final cut. One hundred at a time, they're sliced into sets of two notes, then into individual banknotes. Hundreds of hours of labor have turned scraps of fabric and a few drops of ink into the world's most valuable currency. The finished banknotes are bundled into stacks of 100, then bound into blocks of 1,000. Each block is shrink-wrapped and barcoded. The Federal Reserve will use the barcode to keep track of the amount of money that's printed. Manufacturing U.S. dollars is one of the most profitable businesses in the world. Every new banknote, from a $1 bill to a $100 bill, costs just the same, 4 cents. We manufacture a product that it's always easy to explain to people what you do. When asked what you do, you say you make money, and people know exactly what you're talking about. No matter where I am in the world, people know our product, they use our product, and they'd like to have more of it. All new banknotes are sent to Fed banks, such as the Federal Reserve of New York's Check and Cash Processing Center in New Jersey. The Fed monitors every shipment from arrival to departure. It's our responsibility to keep track of every single piece of cash that comes in the door. So the inventory of money that's in the possession of the Federal Reserve is of critical importance. Most of these new bills will replace worn-out notes. The remainder is new money ordered by the New York Fed. It's entirely at the demand of the public. Whatever currency the public demands and wishes to buy from the Fed, we supply to it. And that expands and contracts.
The New York Fed has the special job of supplying currency not only to its regional banks, but to all foreign banks as well. Almost 2 million new banknotes arrived here in 1999. Each of these large crates can hold up to 300,000 notes worth as much as $30 million. To increase efficiency, the Fed began using guided robots in 1992. Each robot's path is programmed down to inches to reduce wasted movement. This robot is entering the most important room in the building. It's the largest cash vault in the world. It's 3 stories tall and almost the length of a football field. Though the exact dimensions are kept secret. That's because at any one time, there's from $70 to $90 billion stored here. Around the clock, 4 automated cranes retrieve and deposit crates of cash. Some of the crates hold used bills, others hold newly printed ones. Remarkably, much of this money will end up outside the United States. In fact, 2/3 of all U.S. currency, $360 billion, is now held in foreign countries. This fact, along with the spread of digital copiers, has created an enormous problem. The fact that the dollar is traveling into areas of the world that were not open to us 20 years ago, combined with the fact that people travel much more so than ever before, really makes the dollar a ripe target for transnational counterfeit activity. At the Secret Service, the extent of the problem is clear. This suitcase was confiscated at a New York airport. And these fakes are by no means the best. Here in Counterfeit Division, we see everything ranging from this highly deceptive $100 note that's produced in Colombia, all the way down to this inkjet-produced counterfeit $100 note that was probably produced in someone's basement or garage. Details about these counterfeit notes are entered into a database at the Secret Service. The computer will identify other fakes that have similar features. Document analyst Scott Bradley then goes to the file vault that holds samples of other counterfeits. He's looking for the bills that the computer identified as possible matches with the new note. He uses high magnification to hunt for tiny defects in the printing. When I find a defect, then I'm going to try and match that defect on my new note to a defect of a note that I pulled from the vault. This time, Scott believes he's found a match. The printed lines on the edge of both these bills have the same tiny hitch. For the counterfeiter, the toughest part of making a good counterfeit note is simulating the paper. And the toughest feature to simulate is the watermark. This is a note that we're seeing under normal lighting conditions, a counterfeit note. You can sort of see that there's a watermark image there. When I change the light source to a transmitted light, a light that's coming through the note from underneath, then we're able to see the simulated counterfeit watermark image that's on this note. When I change to an ultraviolet light source, this particular note changes so that I can still see the watermark. And on a genuine note, a true watermark wouldn't behave this way under ultraviolet light. It's not just the watermark, but the paper itself that's different under ultraviolet light. When the light changes to ultraviolet, only the fake paper, which contains chemical whiteners, remains visible. Forensic scientists also use other methods to extract valuable clues from fake money. First, the notes are bathed in a special chemical. The chemical will react with any amino acids on the paper. Amino acids are residue left by fingerprints. When the bills are heated, an amazing transformation takes place. Thank you.
These could be the fingerprints of the counterfeiter. Sometimes, scientists must use more high-tech means to get fingerprints. This fake note has been treated with a special chemical. Now it's examined through orange glasses. When a laser light is turned on, the fingerprints glow. The Secret Service can compare these fingerprints to those in a special database that holds the fingerprints of all U.S. citizens convicted of a misdemeanor. If there's a match, they may have found the counterfeiter. In 1999, the Secret Service was able to arrest almost 4,000 counterfeiters. I think the number one reason counterfeiters get caught is greed. They can't wait to try to pass the product that they've produced. Each time a counterfeiter passes a note, he is helping us because that creates new evidence, either through the actual counterfeit notes or through witnesses that help us identify him. But the most dangerous counterfeiters remain at large. They're the ones who produce the so-called super note, a fake $100 bill that looks amazingly authentic. The Secret Service believes that the super note is printed on the same type of intaglio presses as genuine U.S. currency. These Swiss-made presses are so expensive that the Secret Service suspects a foreign government may be involved. So the hunt for the counterfeiters goes on. I think we always have to remember that the criminal mind is sufficiently creative that we always have to keep a jump ahead of them, and that means constantly changing. The changes to currency will occur much more rapidly than they have in the past. We project the currency designs will have to be changed, or at least augmented with new security features, every 7 to 10 to 12 years or so. But there's one thing about U.S. currency that won't change, and that's the role of the Federal Reserve as its guardian. Most Americans don't understand how their central bank functions, but at Federal Reserve headquarters, they're trying to change that. One of the reasons so many of us support this program is its impact on the students who participate. These students are finalists in an annual competition called the Fed Challenge. And have fun, but remember, central bankers never smile. Like the real Board of Governors, these would-be central bankers argue the fine points of monetary policy. The winner will be the team that best understands the tremendous changes sweeping through the economy. What we at the Fed have to try to do is to say, what's really happening in the economy that makes it do so fabulously well, and what's the best thing we can do to contribute to that? That's our biggest challenge. The winner is Midland, Texas. These students have developed an understanding of the real purpose of the world's mightiest bank. The Federal Reserve cannot create growth and prosperity. The American people do that. Our job is to try to make sure that conditions are in place and enable them to do their thing. And all of our decisions are made based on that. Říká se, že šlo o místo s nejneuvěřitelnější architekturou, obrovskou armádou a námořnictvem a možná s nejvyspělejší lidskou společností starověkého světa. A také se říká, že zmizelo během jediného dne a noci. Mimořádná civilizace navždy ztracená. Změní tito muži kurz moderní archeologie? Zavedou nás do nejvýznamnějšího ztraceného města antiky? Poslouchej, celá ta struktura je vytesaná člověkem. To město nemusí být nutně na dně moře, ale možná na dně těchto planin. Atlantida by měla být někde tady kolem. Ale kde? Jestli je tady, jak to, že ji nevidíme? Toto je neobyčejný úkol. Hledání Atlantidy. Prima uvádí Hledání Atlantidy. Co když je to pravda? Co když je ta nejúžasnější legenda, která se kdy tradovala, skutečná? Atlantidu mnoho lidí vnímá jako matku Egypta, Mezopotámie, Izraele, Evropy a vlastně všech civilizací, které v této oblasti vznikly. A jestli vše začalo právě tady, tak se možná díváme na absolutně nejdůležitější naleziště pro lidské pokolení. Objevení Atlantidy by změnilo dějiny. Mýtus by se stal realitou a my bychom vůbec poprvé spatřili matku všech civilizací.
A tak se toto tajemné potopené antické město pro mnohé stalo posedlostí. Generace za generacemi badatelů se jí snažili najít, ale každé hledání skončilo neúspěchem. A nyní se zdá, že máme na dosah nemožné. Při hledání potopeného města vědeckému týmu pomohou satelitní fotografie, georadary, podmořská archeologie a studie dějin hledání ztraceného města. Ale kde mají začít? Hledání Atlantidy začíná základní otázkou. Co byla Atlantida zač? Co o ní doopravdy víme? V dnešní době se příběh starověkého města vlivem komerční kultury přeměnil na matnou fantazii. Abychom byli schopni oddělit mýtus od reality, musíme se vrátit až k původnímu zdroji. A pro Angelu Hobsovou začíná bádání u známého filozofa. Všichni víme, že mýtus Atlantidy pochází z několika stránek jediné knihy, kterou teď držím v ruce, od řeckého filozofa Platona. To on je jeho strůjcem. Jinak neexistuje žádný jiný starověký zdroj mýtu Atlantidy. Tohle je ono. Píše se tu o obrovské síle, která vytryskla zdaleka z Atlantického oceánu. Oceán bylo tenkrát možné přeplout, jelikož na druhé straně průplavu se v té době nacházel ostrov, kterému někteří přezdívali Heraklovy sloupy. Platónův popis Atlantidy je neuvěřitelně podrobný a jeho spisy poskytují hledačům Atlantidy přesný a potřebný seznam, který zahajuje poloha města. Podle Platóna byla Atlantida ostrovním královstvím s prstenci pevniny a kruhovými přístavy, které se nacházelo za Herkulovými sloupy. Mnozí věří, že Herkulovými sloupy jsou míněny vrcholky, které lemují vjezd do Gibraltarského průlivu. Severním sloupem by tedy mohla být nynější Gibraltarská skála a jižním sloupem by mohl být odpovídající severoafrický vrcholek. Proto se doktor Richard Freund domnívá, že se poloha Atlantidy nachází v jižním Španělsku. Herkulovy sloupy se podle každého antického autora nacházely na místě, kterému dnes říkáme Gibraltarský průliv. Tato zátoka se nachází přímo za těmito starověkými Herkulovými sloupy. Freund se zaměřil na oblast delty řeky Guadalquivir v Národním parku Doňána. Věří, že přímo tady se v době starověku nacházel obrovský záliv. Nacházíme se v oblasti nejrozsáhlejšího močálu jižního Španělska. Pokrývá stovky kilometrů čtverečních. Je obrovský. Mluvíme tu o 70 až 100 kilometrech šíře močálu. A archeologové se domnívají, že uvnitř tohoto močálu se nachází ztracené město Atlantida. V roce 1922 přišli archeologové George Bonser a Adolf Schultern s teorií, že se Atlantida skrývá pod těmito mokřinami. Většina vědců tuto teorii po celá léta ignorovala, ale v roce 2004 se v novinových titulcích objevilo jméno mladého německého fyzika Rainera Kiena, který znovu vzkřísil Bonser-Schultenovu teorii. Nacházím se uprostřed mokřin Národního parku Doňána a domnívám se, že přesně tady se nacházela Platónova Atlantida. Na satelitních snímcích mokřin parku Doňána doktor Kiene vypozoroval přítomnost zvláštních kruhových tvarů. A když fotografie porovnal s podrobným Platónovým popisem, dospěl k názoru, že se ztracené město nachází zde, v jižním Španělsku. Ve svých spisech Platón popisuje přístavní město se třemi soustředními prstenci přístavů a ke každému z nich přidává přesné rozměry. Kiene věří, že tyto kruhové tvary, které objevil, odpovídají Platónovým rozměrům. A je toho víc. Platón ve svých spisech podrobně popisuje dva chrámy, které se nacházely na centrálním ostrově a jeden z nich byl chrámem boha Poseidona. Uvnitř kruhových tvarů v mokřinách Doňány Kiene objevil i obdélníkové anomálie. Vypočítal rozměry těchto anomálií a výsledek přesně odpovídal Platónovu popisu Poseidonova chrámu. Kiénova teorie uspíšila vznik archeologické expedice, která určí, jsou-li tyto anomálie, které lze vidět z vesmíru, doopravdy lidmi vytvořeným dílem ukrytým od nánosy bahna. Do španělského týmu patří antropolog Juan Villarias, jehož výzkum pozorně studoval profesor Richard Freund a Paul Baumann, odborník na sonární mapování zemského podloží.
Tyto tvary rozhodně neodpovídají žádnému možnému geologickému útvaru. Podle mě není pochyb o tom, že tyto útvary vytvořil člověk. Jeden z těch velkých prstenců spojuje několik obdélníkových tvarů. Myslíme si, že ty obdélníkové útvary ve skutečnosti indikují tvar zdí v půdě, a tak se snažíme zjistit, jestli nejde o budovu. Pokud by se hluboko v bahně skutečně nacházela budova nebo jiný artefakt, tak by to podle Freuda znamenalo něco neobyčejného. Kdybychom tu mohli začít kopat a objevili bychom pár dobrých artefaktů, které by byly 4000 let staré, potom bychom měli důkaz existence jednoho z největších civilizačních mýtů, mýtu zrození Atlantidy. Ale uvnitř tohoto archeologického týmu jsou i skeptici tvrdící, že Atlantida je jen mýtus. Freund říká, že by se měli podívat o 1800 kilometrů dál k místu, které se nachází v Turecku a kterému se říká Troja. Troja bylo antickými autory jedno z nejvíce popisovaných měst a je důkazem, že se mýtus může stát skutečností. Tohle je hlavní třída citadely pozdní doby bronzové jménem Troja, přibližně ze 13. století před naším letopočtem. Lidé se celá léta domnívali, že Troja je pouhým výplodem fantazie smyšleným místem, které popisuje Homérův epos Ilias. V tomto 3000 let starém příběhu je Troja spojována s trojskou válkou, legendárním trojským koněm, válečníkem Achillem a krásnou dcerou boha Dia, trojskou Helenou. A jako Atlantida byla i Troja považována za mýtus. A ti, kteří po ní pátrali, byli terčem posměchu. Plno lidí říkalo, že je ten příběh naprostá fikce, že Troja neexistuje. A pak v roce 1870 změnil tento mýtus v dějiny archeolog Heinrich Schliemann. Dokázal, že je Troja skutečná. Schliemann si vzal k ruce jeden z největších mýtů západní literatury, prostudoval ho jako soubor faktů a legendární město odhalil. On použil Iliadu jako průvodce, nakládal s ní jako s přímým popisem. Homer popisoval město s vysokými hradbami a širokými ulicemi a Schliemann ho našel. Toto jsou trosky města s úctyhodnou architekturou. Schliemann potřeboval najít město poblíž dvou řek. Troja byla popisována jako město položené mezi soutokem dvou řek Skamandros a Simois a to je zde. Potřeboval najít stopy po trojské válce a krvavá bitva zde, podle archeologických nálezů, opravdu proběhla. Krov střechy této budovy byl postaven z dřevěných trámů a my víme, že budova shořela, jelikož jsou ty trámy ohořelé. Takže jestli tu, kdy proběhla trojská válka, jsou tohle nejlepší důkazy. Homer také psal, že Troju chránil vodní příkop. Nyní se nacházíme v oblasti předměstí Troji. Tyto vykopávky odhalují škarpu, respektive vodní příkop, který je 4 metry široký a 2 metry hluboký, který byl součástí obraného systému města. Pro hledače Atlantidy je Troja inspirací. Je to místo, které dokazuje, že mýtus a fakta jsou někdy jedno a to samé. Schliemann zde slavil po příchodu úspěch. Začal s archeologickými vykopávkami města a v současnosti se všichni shodnou na tom, že jde o město Troja. Chtěl vyřešit archeologický problém a povedlo se mu to. Bude tým archeologů, který zkoumá rozsáhlé mokřiny v jižním Španělsku, stejně úspěšný? Tyto úrodné a zvláštní bažiny na španělském pobřeží jsou součástí chráněného národního parku Doňána. Geologové vysvětlují, že za dob starověku byla tato část pevněny pod vodou. V parku Doňána byl kdysi rozlehlý záliv. V zálivu se postupem času vytvořily rozsáhlé písčiny a lidé mohli tyto písčiny využít ke stavbě měst. Doktor Richard Freund věří, že velké prstence Atlantidy mohly v tomto zálivu vzniknout už před tisícovkami let. Řecký filozof Platón jasně napsal, že Atlantida byla vystavěna tak, aby stála čelem ke kadýrské zemi. Kadýr je starověký název moderního města Kadís. A tohle místo je z hlediska zeměpisu ideální. Kdyby se Atlantida opravdu nacházela zde, stála by přímo čelem ke starověkému Kadýru. Což znamená, že by se zbytky atlantské civilizace nacházely pod nánosy doňánského bahna. Freund a jeho tým archeologů, geologů a antropologů se nyní soustředí na snímky celé oblasti. Věří, že to, co zde vidí,
mohou být okrouhlé stíny starověkého města. Konečně jsme náš výběr zúžili na velice specifickou oblast kolem tohoto tajemného kruhu uprostřed baži. Ale tým si bude muset k průzkumu vybrat ty nejlepší úseky a tak bude potřebovat mnohem lepší snímky. Může se zdát, že oproti satelitním snímkům je tento způsob primitivnější, ale připevněním kamery k létajícím drakům a balonům získají fotografie s mnohem vyšším rozlišením, než mají snímky z vesmíru. Tyhle letecké fotografie nám poskytnou mnohem jasnější snímky, než jaké jsme kdy měli k dispozici. Dneska získáme nejlepší fotografie této oblasti pomocí balónu a uvidíme, zda ty prstence doopravdy existují. Musíme ten balón dostat nejméně do výšky 100 metrů a pak budeme výšku postupně navyšovat. 100, 150, 200 a tak dále. Jakékoliv zvláštní tvary či anomálie, které se na těchto nových fotografiích objeví, mohou být indikátorem útvarů pod povrchem země, které jsou vyrobeny lidmi. Ale jestli tu kdysi stálo mocné město, co se s ním stalo? Poslední kataklizmatická kapitola Platónova příběhu musí být pozorně prostudována. Platón popisuje divoké zemětřesení a záplavy, díky kterým se celý ostrov Atlantidy ocitl během jediného dne a noci pod hladinou. Jsou v jižním Španělsku stopy po takové starověké přírodní katastrofě? Je očividné, že stojíme na planině, kam byly přemístěny tyto obrovské kameny, kvádry. Každý váží několik tun a je jasné, že člověk je sem přemístit nemohl. Doktor Juan Antonio Morales nashromáždil geologické důkazy toho, že má toto pobřeží dlouhodobou historii obrovských vln tsunami. Vidíte, že rozmístění těchto kamenů po pobřeží je desítky, někdy i stovky metrů dlouhé. To naznačuje, že přemístění těchto kamenů nemá na svědomí jedna tsunami, ale několik po sobě jdoucích tsunami. Pokud prstence Atlantidy existovaly a pokud je spustošilo několik po sobě jdoucích vln tsunami, bylo by město roztrháno na kusy a pravděpodobně vyplaveno na moře. V důsledku toho by se stopy po ztracené civilizaci nenalézaly pouze pod mokřinami Doňány, ale možná někde dál, pod vodou, dál od dnešního pobřeží. A přesně tam se nyní vědci vydávají. Podmořský archeolog Claudio Lozano a geolog Juan Antonio Morales používají nejnovější technologii bočního sonaru. Sonar Towfish ve tvaru torpéda má k ocasu připevněny dva převodníky. Vydává zvukové vlny, které se odrážejí od mořského dna. Jejich signál získává počítač na palubě, který ho posléze převede na snímky. Jakákoliv zvláštní anomálie se zmapuje a její poloha zdokumentuje. Tady vidíte nepravidelnost. Asi se jedná o kámen. Ale občas, pokud je anomálie zcela geometrická, čtvercová nebo obdelníková, to musíme prověřit. Budou potřebovat 3 dny na zmapování 8 sonárních linií, 10 kilometrů dlouhých a až 6 kilometrů daleko od břehu. Během druhého dne Towfish něco objevuje. Viděli jsme anomálii. Vypadá jako vertikální zeď. Je velice odlišná od jakékoliv geologické formace. Úžasné. Je to vertikální útvar. Zrovna jsme našli útvar, který rozhodně není geologický. Je hodně velký, hodně vysoký. Dvě zdi. Jedna, druhá. Naprosto vertikální, to je moc pěkné. Jejich tvar není přirozený. Je to vzrušující. Claudio a Juan Antonio objevili něco, co vypadá na rozsáhlý útvar, který se nachází 12 metrů pod hladinou a nyní musí naplánovat ponor. Ale někteří vědci by namítli, že španělský tým hledá v naprosto špatných vodách. Proč? Protože během poslední tisícovky let se honba za Atlantidou stala posedlostí mnoha skvělých myslitelů a tato posedlost je přivedla na celou řadu míst po celé zeměkouli. Mnohé učence a badatelé zavedli Platónovy popisky důmyslné architektury města a jeho společnosti k tajemným troskám řeckých ostrovů. A zde, pod jílovou půdou tohoto kréckého kopce, se nalézají důkazy starověké civilizace, která naprosto předběhla svoji dobu. Archeologové jí dali jméno Mínojská civilizace.
Minojci byli opravdu mistři stavitelé. Procházím se po 4000 let staré silnici, která byla pravděpodobně hlavní přístupovou cestou k této minojské usedlosti. Je krásně vydlážděná nádhernými deskami, které byly vyrobeny přesně pro tyto účely. Tento ostrov je plný složité architektury s velkými slavnostními sály, freskami a svatyněmi. Platón popisoval Atlantidu jako místo plné úžasných chrámů a svatyní s nádherně zdobeným palácem, který se nacházel ve středu ostrova. Odpovídá minojská architektura tohoto ostrova Platónovu popisu? Nyní jsme uvnitř paláce Knossos, což je hlavní památka minojské civilizace. V jeho srdci se nalézá tato obrovská honosná stavba. Středobodem krétského výzkumu doktora Karla Knapeta je tento okouzlující palác Knossos. Jedná se o megastavbu s přibližnou rozlohou 10 000 metrů čtverečních. Takový druh architektury vyžaduje pečlivé plánování. Od dodávek kamenů z kamenolomu, přes jejich převoz, jejich zpracování s ručními řemeslníky, až po vznik těchto čistých linií. To muselo být velice obtížné. Je možné, že jsou Minojci ve skutečnosti bájnými obyvateli Atlantidy? Vlastně je záhadou, jak si tito mistrní stavitelé vlastně říkali. Jejich civilizace dostala název minojská až ve 20. století. My všichni říkáme obyvatelům Kréty v době bronzové minojci, ale oni sami by si minojci určitě neříkali. Své jméno zdědili po králi Minoovi, legendárním mýtickém vládci Kréty. Takže minojci od slova Minos. Takže když toto místo v roce 1900 odhalil archeolog Arthur Evans, pojmenoval ho Minojský palác a tajemný lid, který ho postavil, nazýval lidem Minojským. Ale když se procházíme mezi těmito dechberoucími pozůstatky starověkého světa, není si těžké představit, že mu říkali jinak. Atlantida. Ale aby se město stalo vážným uchazečem o jméno Atlantida, muselo by obsahovat složitou akropoli se síněmi a příbytky. A to všechno se zde, v paláci Knossos, nachází. A podle Platóna byl býk také centrální součástí atlantské kultury. Napsal, že se posvátní býci volně pohybovali v okolí chrámů, že je kněží uctívali a že je obětovali bohu Poseidonovi. A zde, v paláci Knossos, byl býk jasným, mocným symbolem. Jsem nad severním vchodem paláce Knossos a za mnou je tato impozantní býčí freska. Opravdu se zdá, že býk byl velice důležitou součástí knossoské politické propagandy. A ve východní části paláce byly nalezeny úlomky fresky býka ve skoku. Ve starověkých minojských troskách v Sisi objevuje doktor Jan Driesen neustále nové artefakty, které jsou s kultem uctívání býků spojeny. Tohle jsme zrovna našli. Býk byl příbuzný Poseidona, boha moře. Ten býk ve skoku měl pravděpodobně něco společného s rituálem zasvěcení mužům. V minojských obydlích a v minojských svatyních je vyobrazení býka obvyklou záležitostí. Rozhodně byl zvláštní součástí minojské společnosti. Kulturní význam býka, úžasná architektura, vyobrazení utopistického života, to vše je nám dost povědomé. Zdá se být možné, že jsou Minojci opravdu dlouho ztracenými obyvateli Atlantidy? Ale jak jejich kultura skončila? A co stopy po katastrofě? Platón tvrdí, že byla Atlantida zničena během jediného dne a noci. Existují důkazy, které by toto tvrzení podpořily? Existují archeologické důkazy toho, že nastala nějaká krizová situace. Hodně věcí se pokazilo. Na pobřeží jižního Španělska vědci odhalili podzemní útvary, které by mohly perfektně pasovat k Platónovu popisu Atlantidy. Rozhodně to není geologický útvar. Ale někteří tvrdí, že je španělský tým na zcela špatné stopě a že by měli raději hledat na řeckých ostrovech. Místní architektura je přesvědčivá. V minojských troskách se také objevily důkazy toho, že se tu stalo něco strašného. Je možné, že tuto civilizaci vyhladilo starověké kataklizma tak, jak je popsáno v příběhu Atlantidy? Část odpovědi nalezneme 137 km od Kréty. Tohle je řecký ostrov Santorini, známý také pod názvem Téran.
To, co se zde během období minojské civilizace událo, je téměř nepopsatelné. Je to vulkanický ostrov a před 3,5 tisíci lety sopka ohromným způsobem vybuchla. A tady máme důkaz uvnitř této působivé architektury. Tohle nejsou vykopávky, prostě je to vlivem mořské erupce obnažené. Tady vidíte důkaz terské erupce a podle vrstvy popela a keramiky vidíme, že tato budova byla zničena přesně v té době. Obrovský oblak popela z Téry musel na celé dny zastínit slunce. A pro obyvatele Kréty byly důsledky této erupce zdrcující. Tenhle obrovský mrak popela přicestoval na Krétu, kde se začal usazovat a musel způsobit obrovské problémy v zemědělství, v přepravě a celkově v obchodování. Hodně lidí pravděpodobně přišlo o obydlí, pak přišly vulkanické zimy. Byla to hodně zlá doba. Zemětřesení a obrovská vulkanická aktivita na ostrově Santorini měla za důsledek vznik tsunami. Obrovské vlny, které devastovaly severní pobřeží Kréty. Tyto vlny sebou přinášely vulkanickou pemzu, velice pórovitý stvrdlý lávový kámen. Stopy po pemze na Krétě by dokazovaly přítomnost starověkých tsunami. Podél severního pobřeží jsou určitá místa, kde se vyskytují nánosy pemzy, které jsou pravděpodobně spojeny s erupcí na Santorini. A podle názoru současných archeologů tyto nánosy vznikly pravděpodobně vlivem něčeho, jako je tsunami. Nápaditá architektura, pokroková města a chrámy, jejich umění a kultura, to vše mohlo zmizet během jedné z nejmocnějších sopečných erupcí v historii lidstva. Spojitost mezi Mínojci a Atlantidou je silná. Ale legenda o Atlantidě počítá s tím, že se potopila, že zmizela během jediné noci. A pro Mínojce neznamenala erupce Téry konec. Přežili ji. Vidíme jasné pokračování mínojské civilizace i po erupci Téry. Vidíme archeologické vrstvy, které znázorňují obydlenost během erupce. A pak vidíme přestavbu a znovu obydlení, a to i hned potom. Zdá se, že přesto všechno, tohle není místo, které Platón popisoval. Mínojská civilizace nezmizela v moři. A přestože existuje mnoho ukazatelů, díky kterým se lze domnívat, že šlo o Atlantidu, důkazy svědčí proti této teorii. Vrhá to nové světlo na španělské mokřiny? Doktor Freund věří, že jsou se svým týmem na pokraji objevu města, které splňuje veškerá kritéria popisovaná Platónem. Nyní stojíme na okraji Národního parku Doňána, na místě, které je zdrojem neuvěřitelných spekulací. Možná právě zde ležela bájná Atlantida a možná, že právě zde ji pohltila voda z bahna. V parku Doňána si tým prohlíží nové letecké fotografie, pořízené kamerami na létajících dracích a balónech. Tohle je zajímavé, přímo tady. Z vyšších výšek jsou ty tvary zřetelnější. To je ten obdélník, o kterém jsme mluvili. Pokud se jim podaří najít kruhové a čtverehrané tvary, věří, že budou mít v rukách silné důkazy stop o ztraceném městě. Přesně tenhle tvar nebyl na našem původním seznamu, takže je nový. Pólové fotografie nám ho odhalily. Tuhle oblast nedávno posekali kvůli materiálům na došky, ale i tak je ten tvar z leteckých fotografií stále zřejmý. Je jasné, že je viditelný nejen díky vegetaci, ale i na samotné zemi. Jedná se o stopu po Atlantidě, jak ji popisoval Platón? Myslím, že tohle je nejdůležitější tvar, který jsme díky leteckým fotografiím objevili. Tento tvar nejvíc připomíná samotnou Atlantidu. Znázorňuje oblast, která vypadá jako přístav vedoucí do obrovského kruhu, přesně v místě, kde by ty soustředné kruhy měly být. Freund je přesvědčen, že všechny fotografie potvrzují tvary, které Platón ve svých spisech popisuje. Sérii kruhových přístavů s centrálním průplavem, který je propojuje s oceánem. A týmu se podařilo objevit ještě zajímavější útvary. Kruhové útvary, lineární útvary, paralelní útvary, všechny vyhovující lidským rozměrům. Například tohle vypadá na chodníky nebo ulice. Jsou metr až 2 metry široké. Útvary, co připomínají budovy, široké 4 až 8 metrů. Tým nyní pomocí elektrické odporové tomografie získává snímky toho, co se nachází hluboko pod těmito kruhovými útvary. V podstatě pouštíme do země množství proudu a měříme, co se nám vrátí. A tak budeme moci získat obrázek toho, co se skrývá v podloží. Asi tak 12 metrů pod povrchem. A pokud narazí na nějaké archeologické nálezy, mohou vyřešit hned dvě starověké záhady.
Jednu platónskou, druhou biblickou. Hlavní roli v biblické záhadě hraje ztracené město Taršíš. Taršíš je město, které se v Bibli objevuje mnohokrát. A mnozí odborníci se domnívají, že Taršíš je jednoduše jen jiné jméno pro proslulé starověké město Tartesos. Většina odborníků se shoduje, že Tartesos ležel v jižním Španělsku a že Taršíš ležel také v jižním Španělsku. Tartesos je Taršíš. Podle písemností byl jak Tartesos, tak Taršíš proslulý svými kovy. Obchodní lodě prý pro jeho zásoby cestovaly ze středního východu 3 roky. Je zajímavé, že jak Tartesos, tak Taršíš zmizeli z historických a biblických spisů, jako by z ničeho nic přestali existovat. Profesor Freund věří, že je to proto, že ve starověku byl Tartesos a Taršíš znám ještě pod jedním jménem – Atlantida. Máme tu několik pozoruhodně podobných starověkých příběhů. Biblický příběh Taršíše a příběh Atlantidy z Platónových a římských spisů. Podle Platóna je Atlantida přístavním městem, položeným na ostrově kdesi daleko na konci známého světa, kam pluly pouze mořské koráby, kterým jejich cesta trvala celé 3 roky. V Bibli se píše, že Taršíš bylo město, které bylo možná postavené na ostrově. Byl to přístav na konci, podle Bible, známého světa. A podle knihy Kronik Starého zákona do něj cesta trvala celé 3 roky. Tartesos rovná se Taršíš rovná se Atlantida. To je zajímavá teorie. Každé z těchto měst je popisováno jako legendární přístav, který tajemně a najednou zmizí ze všech písemností. A tím všechny pozoruhodné podrobnosti nekončí. Každé z těchto měst bylo proslulé svým značným minerálním bohatstvím s přístupem k rozsáhlým zdrojům zlata, stříbra nebo mědi. Platón se rozhodně o těžbě zmiňuje. Obyvatelé Atlantidy měli k rudě přístup a v jednom z dolů se měla těžit bajná ruda jménem Oreichalkos. Někteří archeologové se domnívají, že mají představu, o jakou rudu šlo, nebo jak přesně vypadala. Jediné, co víme, je, že zářila jako oheň. Odborníci slovo Oreichalkos přeložili jako horská měď. Dnes se jen kus od mokřin Doňány proti proudu řeky tyčí nad Rio Tintem kopce, ve kterých probíhá těžba zlata, stříbra a mědi. A netrvá to dlouho a nalézáme stopy po 5000 let staré těžbě. Jsme u proslulého dolu Cerro Colorado Rio Tinta. Lidé z tartéského období těžili tuto horninu a v této oblasti je jí plno. Blízkost ložisek drahocenné rudy dělá ze starověkého města v parku Doňána silného kandidáta Atlantidy. A je tu další vodítko, které poukazuje na to, že jižní Španělsko je nejpravděpodobnější polohou ztraceného města. Přesně tam se mají Claudio a Juan Antonio v plánu potopit. Ty anomálie, co jsme viděli, ty struktury jsou naprosto čtvrhrané. Je to zajímavé, protože tyhle 4 stojí v řadě a jsou 2 metry vysoké. Pro mě jsou to nejzajímavější kameny a taky nejlepší místo pro dnešní potápění. Pomocí bočního sonaru se španělskému týmu podařilo identifikovat 5 oblastí jižního pobřeží. Snímky ze sonaru naznačují, že útvary na mořském dně jsou vytvořeny lidmi. Může se jednat o trosky ztraceného města Atlantida? Teď plujeme na jedno z míst, které chceme zkontrolovat. Říkáme mu katedrála. Je opravdu velké, asi 40 metrů dlouhé. Budeme se hlavně snažit zjistit, jedná-li se o útvary vytvořené lidmi, a nebo ne. V této oblasti právě začíná bouřkové období. Na konci září se zvedá vítr a přichází ošklivé počasí, které pak přetrvává přes celou zimu. Potápěči mají opravdu už jen málo příležitostí vše probádat před tím, než se zkazí počasí a minimalizuje viditelnost. Máme dobré zprávy. Včerejší silný vítr odfoukal skalenou vodu, která sem přitekla z řeky. Viditelnost bude lepší, než jsme očekávali. Přibližně 12 metrů pod hladinou nacházejí potápěči velmi záhadné útvary. Kameny, které byly podle všeho otesány.
Je možné, že tyto zvláštní znaky poukazují na něco víc než jen geologické vlivy? Je možné, že tyto kameny původně pocházejí z velkých hradeb, které popisoval Platón a které otesaly ruce obyvatel Atlantidy? To je lidské dílo. Jsou příliš dokonalé na to, aby jen tak vznikly. Jdu se znovu podívat. Hele, já ti tyhle věci nechci říkat přes vysílačku, ale zdá se, že Vlad našel sloupec, uměle vytvořený kámen, a celá ta struktura je vytesaná člověkem. Každý z potápěčů sebou při vynoření přináší další informace o unikátním nálezu. Byl tam kámen, ale nebyl hranatý. Vypadal opracovaně. Na jednom konci byl do špičky, byl to kužel. A na některých místech to vypadá jako zeď. Pak tam jsou schody, jako by tam bylo schodiště. Dost zvláštní, že? To je den. Úžasné. Potápěči jsou podle všeho úspěšní. Ale co ve skutečnosti našli? Předtím, než se tým uchýlí k jakýmkoliv závěrům, musí Juan Antonio zkontrolovat nahrávky. Objevy z pobřeží mohou být napojeny na nálezy z Doňány a tak tým pokračuje v elektrickém snímání toho, co se skrývá pod mokřinami. A archeologové pomalu pročesávají povrch pro případ, že by našli nějaké kulturní artefakty. Při hledání Atlantidy se nesoustředíme pouze na budovy Atlantidy. Hledáme také kulturní odkaz Atlantidy. Možná, že nenajdeme veškeré tvary tohoto města. Můžeme najít zeď, nebo možná dvě zdi, anebo obdélníkový tvar, ale to nás pořád přímo nespojuje se starověkým středním východem a se všemi civilizacemi od Egejské oblasti až po Středomoří. Ale jako archeologovi vám čas od času do cesty přijde zbraň, ze které se ještě kouří. A najednou v oblasti určené kruhovými útvary objevují doktor Freund a jeho kolegové dva úžasné artefakty. Koukněte se, koukněte se na to. Pane bože, na to, aby našli takovou malou figurínu, lidi čekají třeba celou svoji kariéru. A my tu našli hned dvě, to je opravdu úžasné. Je to antická soška nejméně 2000 let stará. Tohle je jedna z nejvelkolepějších bohyň. Je to Astarté nebo Ištar? Astarté, nebo Ištar, by patřila mezi ikony doby bronzové, která se datuje do doby před 4000 lety. Celý tým je nadšený nejen kvůli neuvěřitelné kráse těchto předmětů, ale také proto, že jejich styl může být přímo propojen s největší civilizací starověkého světa. Od starověkého středního východu přes Egejskou oblast až po celé Středomoří. Tyhle dvě malé figurky to mohou všechno propojit, protože jestli pocházejí z kultury v rámci našeho kontextu, pak jsme nalezli Atlantidu. V přístavu zatím Claudio, Juan Antonio a tým potápěčů sledují nahrávku toho, co připomíná trosky útvarů vytvořených lidskou rukou. Ten povrch připomíná vrchní část kvádru, například chodníku, který vytvořil člověk. Tohle vypadá jako zeď, ale vidím zvrásnění. Tohle je rozpukaná vrstva. Tohle pravděpodobně vzniklo působením geologických sil. Nemohu to říct s určitostí, protože je těžké tomu uvěřit. I když tu došlo k nějaké modifikaci přírodními silami, tak tohle vypadá, jako by to vytvořil člověk. Přírodně vytvarované kameny mohly být použity k výstavbě zdí. To je dost možné. Každý kámen, který projde analýzou, sebou nese řadu dalších otázek. A přestože byly vytvořeny geologickými silami, mohou stále vykazovat známky využití lidmi. Až prozkoumáme usazeniny v oblasti Doňány, uvidíme. Vypadá to, že mnoho z těchto kamenů i další hranaté kameny se využívaly při stavbách. Je možné, že se tyto kameny převážely a že je antikové používali ke stavbě útvarů, které jsou nyní pohřbeny pod mokřinami Doňány? Tým už 3 dny sbírá informace pomocí pokročilého elektrického a magnetického snímání v oblasti geometrických útvarů určené pomocí leteckých fotografií. Zavoláme sem Juana, ať se na to podívá. Tohle je ten velký kruh. Jakékoliv struktury, které se skrývají v zemi, se na snímcích objeví jako jednoznačné výkyvy v grafu hustoty a vodivosti. Pokud jsou v půdě rovnoměrně rozložené mezery v hustotách, které odpovídají kruhovému vzoru na povrchu, budeme mít velmi pádné důkazy toho, že se pod zemí skrývají struktury podobné popisu Atlantidy. Tohle jsou výsledky elektrického snímání napříč velkým kruhem, který nápadně připomíná Platónův popis Atlantidy. Tahle část je 160 metrů dlouhá a 12 metrů hluboká. Tady máme mezery a tady máme zase mezery. 60 metrů. 60 metrů.
Snímky ukazují na změny hustot pod povrchem, které odpovídají kruhovým vzorům z leteckých snímků. Podle mého názoru odpovídá ten vzorec elektrického odporu snímkům, odpovídá tvarům a odpovídá hranicím těchto útvarů. Ty kruhy lze vysvětlit, protože tam prostě ve skutečnosti jsou. V půdě je něco, co je způsobuje. Toto jsou vzrušující zprávy. A je toho víc. Pokud tu bylo z ničeho nic pohřbeno celé město, byl by tu pohřben i veškerý organický materiál, který k takové civilizaci patří. A po stovky let by se tento materiál rozkládal a vytvářel plyny. A tak, když tým sbíral vzorky zemské kůry, narazil na něco fascinujícího. Máme tu tajemnou vrstvu metanu, která by mohla značit, že tu byla během jedné katastrofické události pohřbena vrstva flóry, fauny a lidských ostatků. Za námi se rozprostírají mokřiny, kde jsme pomocí satelitní fotografie objevili útvary, které se zdají být pohřbeny uvnitř močálu. Profesor Richard Freund očekává na to, že by zde mohla být bájná Atlantida, skeptickou reakci. A tak shrnuje všechny důkazy, které má zatím k dispozici. Datováním uhlíkem 14 jsme určili, že artefakty nalezené tady v mokřině pocházejí z období přibližně mezi 5000 a 2000 lety před naším letopočtem. Zkoumáním zemského povrchu jsme zjistili, že zde byl hlubokomořský přístav, který sahal až sem do středu močálu. Pomocí elektrické rezistivitní tomografie jsme určili zcela jasné stopy po zdech, které se nacházejí pod povrchem. A pak tu máme tu tajemnou metanovou vrstvu, která je uvězněna někde mezi 6 a 9 metry pod povrchem. To jde do hloubky, jak asi? Asi 5 metrů? Metan je plyn, který vytváří organická hmota. Obrovské ložisko metanu může vzniknout například v případě, že je celá civilizace z ničeho nic pohřbena. I když je možné přítomnost tohoto plynu odůvodnit i jinak, jeho přítomnost společně s minulostí tohoto pobřeží, která je plná opakujících se tsunami, znamená, že je docela pravděpodobné, že na tomto místě udeřila tsunami a možná město pohřbila. Flora, fauna a lidé, to všechno bylo při této katastrofické události pohlceno. Všechny tyto poznatky vědce přímo nutí začít s vykopávkami, ale spodní voda je tu přímo pod povrchem. Vykopávky by byly obtížné a nákladné. Jít do větší hloubky než 7 metrů je technicky složité a velice drahé. Možná bude trvat celá léta, než se na tomto místě cokoliv odkryje. Nicméně španělským archeologům se podařilo nalézt něco neobyčejného ve vnitrozemí. A jelikož to má co dočinění s nálezy z Doňány, možná zde najdeme klíč k záhadě Atlantidy. Tohle je Cancho Roano, jeden z největších archeologických objevů 20. století. V 70. a 80. letech 20. století archeologové objevili sérii různých vesnic, ve kterých se dochovaly stopy tartéské kultury. Tartéská kultura se tolik lišila od všeho ostatního a tato kultura pocházela z jihu. Doktor Freund věří, že tartéská kultura ve skutečnosti pocházela z Atlantidy. Ale tyto 2500 let staré trosky se nacházejí 200 kilometrů od pobřeží. Proč? Proč přišli sem? V 9. století je totiž vyhnala z jejich domovů nějaká kataklizmatická událost. A přesto mezi těmito troskami nenalezneme význačné stopy po lidských obydlích. Jsou tu chrámy, ale žádná obydlí. Kolem trosek se nachází vodní příkop, ale z jakého důvodu? Neměl žádný strategický účel, neměl obranou funkci a jeho vyhloubení bylo velice pracné. Zdá se, že měl spíš symbolický význam, měl lidem připomínat, odkud pocházejí. Profesor Freund nabízí zajímavé vysvětlení záhady naleziště Cancho Roano. Věří, že nejde o pozůstatky vesnice, ale památníku ztraceného království Atlantidy. Nazývá ho rituálním městem a tvrdí, že jde v podstatě o miniaturní repliku Atlantidy. Pokud chceme porozumět jižní tartéské kultuře, Taršíši a Atlantidě, musíme se vydat sem na sever a tady vidíme, jak tato kultura skutečně vypadala. Tohle byla snaha o zachování jejich dědictví. Stavěli taková rituální města. Cancho Roano je jen jedním z řady rituálních měst, která byla nalezena v této oblasti. Lidé, kteří na těchto místech stavěli, se tu snažili něco připomenout. Ale co pojí tyto trosky z vnitrozemí s Atlantidou na pobřeží?
Detektivové vždycky říkají, jděte za penězi. Archeologové říkají, jděte po kameni. Klíčem je břidlice. Tato místnost je vydlážděna břidlicí. Tato břidlicová komnata mohla patřit nejvyššímu mnichovi celého rituálního města. Ale břidlice není vlastní jen této oblasti. Na pobřeží, které se nachází o 250 kilometrů jižněji, byla také velice populární. Lidé tu břidlici dopravili až sem, do Kancha Roana. Podle profesora Freunda je právě břidlice tím, co spojuje toto vnitrozemní naleziště s pobřežním městem Atlantida. Sama o sobě samozřejmě nestačí, aby utvořila mezi oběma místy nevyvratitelnou spojitost. Ale je tu ještě něco jiného. Tajemný symbol, který tuto spojitost posiluje. Další vodítko je svatosvaté. Nachází se ve středu celého rituálního města, stejně jako podle Platónových popisků Poseidonův chrám. Na tomto místě se uskutečňovaly ty nejposvátnější rituály, například zvířecí oběti. Také tu byly nalezeny rituální předměty ze zlata, stříbra a bronzu. Platón napsal, že se o Atlantidě dozvěděl od řeckého zákonodárce Solona, který o ní slyšel od starověkých egyptských mnichů. Zdá se, že Egypťané byli s obyvateli Atlantidy v přímém kontaktu. A je úžasné, že nejsvatější místo Kancho Roana obsahuje také 3,5 tisíce let starý symbol faraonů. Na tomto místě, přímo uprostřed, byl nalezen symbol. Symbol, který patří do období faraona Ahmose v 16. století před naším letopočtem. Je to symbol posvátné metalurgie. Symbol pojí toto místo s kovodělníky, kterých si starověcí faraoni velice vážili. Šlo o kovodělníky, kteří vyrobili svaté nástroje, které se na tomto místě používaly. Z historických materiálů se dozvídáme, že uměním zpracování kovu byla věhlasná 3 starověká města. Taršíš, Tartesos a Atlantida. Tento symbol by mohl všechna 3 města spojovat a jednou provždy dokázat, že ve všech 3 případech šlo o jedno a to samé město. A existuje ještě jeden důkaz, který pojí Kancho Roano s Atlantidou. Jde o zatím nejúžasnější artefakt, starověkou rytinu, která vyjadřuje emblém samotné Atlantidy. Je to kamenný ukazatel toho, co se snažili zapamatovat, co byli zač a o co tedy jde. Je to symbol soustředných kruhů, jeden uvnitř druhého a lze ho najít přímo u vchodu. Na prahu Kancho Roana a v mnoha ostatních rituálních městech byla nalezena velká kamenná deska. Takže když byste vcházeli do města, viděli byste tento stojící kámen a na jeho přední straně rytinu bojovníka. A pak tyto soustředné kruhy, znamení města, které ochraňuje. Tyto body míří do města s jedním vjezdem, kterým musíte jak přijít, tak odejít. A uprostřed naleznete tu samou věc, jakou popsal Platón, centrální Poseidonovu svatyni. Jde o vzpomínky lidí na minulost a ty symboly, které zde byly nalezeny, jsou způsob, jak zachovat památku Atlantidy. Pokud byla tato struktura vystavěna uprchlíky z Atlantidy jako projev úcty památce jejich potopeného domova, je možné, že se skutečné město stále ještě skrývá pod nánosy bahna v jižním Španělsku? V nenápadném úseku mokřin možná leží tajemství, the laser burns a tiny hole wherever there's a defect. One defect in the unwinding of the security thread destroys the paper, potentially all the way across the full width of the paper machine. Each finished roll weighs 4 tons and is more than 58,000 feet long, enough for 3,200,000 banknotes. But the inspection isn't over yet. If the paper's too damp, it may rot. So they weigh sample pieces. If any of the samples contains more than 6% moisture by weight, the entire roll will be turned back into pulp. The paper's temperature must also be within a specified range.
The paper's strength will be tested on these 125-year-old machines, which push and pull a 2-inch paper sample. If a sample tears before it's folded 8,000 times, the entire roll will be rejected. Every roll that passes inspection is cut down into smaller rolls, then fed into a high-speed cutting machine. Each sheet can make 32 banknotes. Even at this point, an inspector can reject an entire roll. The finished sheets are stacked into blocks of 20,000. By the time we're done with it, we have invested a great deal of know-how in converting these materials of almost zero value into the most prized and arguably the most valuable paper in the world. In fact, the paper is so valuable that every shipment leaves the mill under armed guard. The paper arrives here at the Bureau of Engraving and Printing in Washington. Today, they're getting ready to print new $5 bills. Each printing plate gets a final inspection. The plates are bolted onto the printing cylinders four at a time, enough to make 128 notes per revolution. The Bureau produces, on average, about 38 million notes a day. That's pieces of paper, for a full face value of approximately $400 million a day. To print that much money requires 3 tons of special ink a day. The exact formulas are kept secret, but black ink is used for the front of the bills and green for the back. Once the plates are inked, the paper can be added. The fronts and backs of all currency are printed separately. The fronts are always printed after the backs, so that the portrait will stand out clearly. It's critical that the paper be lined up properly. The press operator removes any sheets that have slipped out of position. Finally, they're ready to start making money. Full speed, the presses will churn out over 268,000 bills an hour. The United States currency is printed by the intaglio printing method. So we actually emboss the paper, forcing the paper into the engraved lines. So you have that raised feel to the print. Before printing is complete, the bills must pass an exhaustive inspection. The inspectors first make sure the sheets don't stick to each other. Electronic sensors will scan every note. They check the placement of the security thread and the watermark. A sheet is rejected if the space between the edge and the printing is greater than 1/10 of an inch. Other sensors check the density of the ink. The sheets are flipped twice to check both sides. Machines can make mistakes, so a technician inspects samples to catch any errors that might have slipped through. Now the sheets will move on to the final and critical stage of becoming money. Each note will be given a serial number composed of letters and digits. The serial number is a banknote's birth certificate. The number is printed in green in two places on the front of every note. The letters indicate the bank of the Federal Reserve that asked for the money. In addition to the serial number, the press also prints the seal of the Federal Reserve System and that of the U.S. Treasury.
points on the treasury seal serve a security function. They're very difficult to photocopy. For the final inspection, sample sheets get checked by two operators. The sheets that pass this inspection are now ready to make the final cut. One hundred at a time, they're sliced into sets of two notes, then into individual banknotes. Hundreds of hours of labor have turned scraps of fabric and a few drops of ink into the world's most valuable currency. The finished banknotes are bundled into stacks of 100, then bound into blocks of 1,000. Each block is shrink-wrapped and barcoded. The Federal Reserve will use the barcode to keep track of the amount of money that's printed. Cash safe. This is the Federal Reserve Bank of Cleveland. In the 1920s, guards with machine guns hid in these statues to keep away bank robbers. Even though no Fed bank has ever been robbed, security remains a concern. So when the Cleveland Fed recently spent $117 million to remodel, part of the money went to upgrading the security system. I can't really tell you how many cameras are located around the bank specifically. It's sort of a security concern, but let me suffice it to say it's in the hundreds of cameras throughout the bank, sort of watching everything. You really can't go anywhere without being on camera. But it's the unseen devices that really make the protection state of the art. The protection is really advanced to a Star Wars type of technology, which includes such devices as heat, vibration, sound, microwave, infrared, and even biometric scanners we have now in certain places. All of this security serves one purpose, to protect the contents of armored cars like this one. Deliveries arrive throughout the day from the 480 regional banks served by the Cleveland Fed. In 1996, the Federal Reserve agreed to 9 changes in the design of all U.S. currency except the $1 bill. The most visible change was a new and larger portrait set off center. But turning the new designs into actual money was an enormous undertaking. It began in this attic studio at the Bureau of Engraving. Engraver Will Fleischel transfers a wax outline of the new Lincoln portrait onto a clean piece of quarter-inch steel. Next, he'll begin to cut that design into the plate by hand. No cut can be deeper than the thickness of a human hair. It's hard to even see the lines that I engrave without a 6-power to 10-power glass, and that's purposefully done. The minute details make the portrait harder to copy accurately, but they also make the engraver's job harder. You have to learn to control your breathing. You have to get used to looking under magnification for long periods of time. Perhaps the biggest challenge facing the engraver is working in reverse. Drawing in reverse is kind of a conundrum. I mean, you have to like trick yourself all the time. It can take up to 8 months to complete a single portrait. I enjoy watching the image develop. This was a great man, but at the same time, he had a really raucous sense of humor. He was the kind of a guy that you could talk to. I try to convey that. The use of portraits on the face of the currency is actually done for a security reason. People are used to looking at people's faces, and they can notice a lot of detail. They can notice differences, so that if someone else tries to reproduce that Ben Franklin and doesn't do quite as good a job, you'll notice that. Another new security feature is much harder to notice. It's called microprinting. Some engraved letters are just 1/100th of an inch tall, much too small to be reproduced on a copier.
All the letters are engraved by hand for two reasons. Having a hand engraving rather than a computer generated image gives us what we feel is not only the best image, but also a secure image. Even the same engraver couldn't reproduce that exact same hand-cut image if they tried again. It's also for security reasons that no one single engraver ever does all the work. Once the portrait and letters are engraved, they're combined onto a single steel plate called a master die. There's one master die for the front of a bill and one for the back. It's from this master die that the printing plates will eventually be made. And that process is astonishingly complex. First, a sheet of special plastic is placed on the die. The die and the plastic are then baked together in an oven at 250 degrees Fahrenheit. That sets the design into the plastic plate. The finished plastic plate is measured to check the depth of the design impression. If it doesn't match the measurements of the engraved image, it will be rejected. The plastic plates that pass inspection are then joined into a sheet of 32. Next, the sheet is sprayed with a thin coating of silver. Then it is lowered into a vat of nickel solution that contains pieces of pure nickel here seen in green baskets. When an electrical current passes through the vat, it slowly deposits a layer of nickel onto the silver-coated plastic. The entire process takes 22 hours. Plastic sheet will be destroyed. The nickel sheet will be the actual plate that prints money. But the printing plates are not yet finished. They must first be scrubbed with a special solution to remove the silver, then carefully ground down by a machine to a thickness of exactly 3/100ths of an inch. Next, a coat of chrome is added to harden it. Each plate is then shaped to fit the printing press. A plate can make 32 million banknotes before wearing out, so multiple working plates are made. All these plates, of course, are extremely valuable. Changing the design of U.S. currency was only one part of the Federal Reserve's program to deter counterfeiting. The other part was changing the paper. 100 years, all U.S. currency paper has been made in Dalton, Massachusetts, at the mill owned by Crane & Company. The message to Crane is we're interested in every conceivable new form of anti-counterfeit technology, but whatever you do, don't change the feel of the paper. The feel of the paper comes in part from the raw materials that go into it. They're actually waste products, bits of cotton, flax, and denim. It turns out that denim, ever since its invention by Levi Strauss, has been the cloth material that has the highest quality cotton. Some aspects of papermaking haven't changed in centuries. Bales of cotton rags are loaded into the top of a huge boiler. After the hatch has been locked down, a cleaning agent will be added and the cooking will start. The boiler is 14 feet wide and is suspended 8 feet above the ground. It's made of cast iron and holds 3.5 tons of rags. The temperature inside will rise to 280 degrees Fahrenheit. After 2.5 hours, the rags have been stripped of their natural oils. What emerges is raw cellulose.
But even this is not strong enough to make good paper. The fibers must be made to interlock more tightly. To do that, the rags begin a violent journey. They're mixed with harsh chemicals, beaten into a pulp and spread out over a fine mesh screen. Much of the liquid drains through. But even when the pulp is squeezed into a heavy roll, it's still too soggy to hold together. The raw paper still contains impurities. To remove them, the whole process will be repeated. This time the vat contains bleach to drain out all color. From here, the pulp is piped into a special press that squeezes out the water under more than half a ton of pressure, then cuts the paper into sheets. At this point, the paper is similar to other fine papers. But security features will now be added that will make it like no other paper in the world. The most unusual feature is this security strip, which took scientists at Crane more than 7 years to develop. It starts as a roll of plastic 2.25 miles long. The roll is cut into strips 1/16 of an inch wide. Embedded in each strip are letters, here magnified 75 times, that spell out a bill's denomination. Each letter is cut out of multiple layers of a special foil. The security strip will be inserted into the paper by a secret process. The strips have a unique property. They're not visible under reflected light, so they can't be photocopied. Only when light shines through the bill can one see the security strip. It's very easy for the public to identify that and see whether or not it's in there. It's very hard for a counterfeiter to replicate that. If there is not a thin strip embedded in the paper of your bill, then you should be suspect of it. For added security, the strips are dyed colors that glow under ultraviolet light. Green is for 20s. Another new security feature is actually centuries old. It's a shadow image known as a watermark. Making a watermark begins with a wax carving. Tom Gardner engraved the portrait of Ben Franklin for the watermark in the new $100 bill. After the model's finished, it's covered in copper, then pressed into a fine mesh screen. But creating watermarks from these images takes many more steps. We can get a sense of that process in the testing lab. The wire mesh with the image is clamped into a special container. The pulp is similar to that used for currency paper. As the liquid drains out, the fibers settle onto the surface of the screen. Fibers collect most deeply in the dents of the portrait. The pulp is then lifted onto a piece of blotting paper. The portrait sticks up highest. The pulp is quickly dried under a weighted cover. What will emerge is a faint portrait that's actually part of the paper itself. It's a series of steps that have been practiced by papermakers for many, many years. We have simply refined it. It's a process that Crane holds as one of our prized secrets. In fact, the actual process of inserting currency watermarks is so secret that it's done behind guarded curtains. Watermarks are inserted every 6 inches onto the currency paper. This sheet with Andrew Jackson watermarks will make 20s. But the paper is not yet ready for printing. It must first get a chemical coat so that the ink will stick to it.
The paper then travels through a series of 25 dryers at 300 degrees Fahrenheit. Next comes a rigorous inspection. We have to confirm and verify that all of the things that are in the paper, whether it's a watermark, a security thread. Chairman Alan Greenspan is about to convene a meeting of the Fed's Board of Governors. Morning, everyone. I trust you all had a pleasant weekend. Shall we get started? Thank you. The men around this table exercise more power than any other group of bankers in the world. They set the interest rates that banks pay to borrow money and that Americans end up paying for houses and cars. They run the systems Americans use to pay their bills, be they cash, check, credit card, or computer. Their goal is to grow the economy without inflation. What you're trying to avoid is big swings up in the economy, which inevitably lead to a collapse in the economy. But these days, the job of the Federal Reserve has gotten harder than ever. With the advent of new technology, particularly electronics, and new structures for banking systems, all of these things are adding enormously to the complexity of conducting central banking. To see how the Fed is facing these challenges, we must come first to New York City, the world capital of finance. Just three blocks from Wall Street sits the Federal Reserve Bank of New York. It's the largest and most important of the Fed's regional banks. It occupies an entire city block. The bank was built in 1924 and modeled after a Renaissance Italian palace. Our Federal Reserve Bank serves as a tangible, visible symbol of the financial system that they represent and that they serve. A central bank ought to look like a really serious, solid place. It's dependable, you can count on them. So it was meant to give a psychological message, and it still does. The New York Fed is the only bank allowed to conduct business with foreign governments in the name of the U.S. government. The amount of that business has grown enormously. But like every other Federal Reserve Bank, the New York Fed also helps to regulate the local banks in its area and lend those banks money. The interest rate at which the Fed lends money to other banks is determined on the open market trading floor. The function of the open market desk is to perform the nuts and bolts operation that is necessary for the Federal Reserve to control that basic interest rate upon which all the other interest rates are built. Only one item is bought or sold here: U.S. government securities, IOUs from the federal government. As much as $185 billion in a single day. This is the Fed's primary tool for raising or lowering interest rates. The effect of it is we add or we subtract money to the banking system. If you add money to the banking system, it has the effect of bringing the interest rate down. If you pull money out of the banking system, it has the effect of making the interest rate go up. Another unique role that the New York Fed plays in the banking system may come as quite a surprise. Five stories below street level is one of the deepest basements in Manhattan. With just a few turns of the hand wheel, a 90-ton steel cylinder rotates to open an air and watertight vault. Inside is gold. More gold than at Fort Knox. More gold than in any other place in the world. About $70 billion worth. Remarkably, 98% of this gold belongs to foreign countries and not to the United States. When foreign central banks want to keep their gold in a really secure place, they keep it at the Federal Reserve Bank of New York. Each gold bar weighs 28 pounds, worth about $118,000 at today's prices. The workers must wear metal covers over their shoes to protect their feet. There's not much high-tech about transactions in gold. The bars are literally moved from a country's compartment by hand. Every time there's a transaction, the bars must be weighed using an old-fashioned mechanical scale. The senior vault custodian confirms all gold transactions.
The process may look primitive, but it can measure weights lighter than a single grain of rice. Sometimes the gold is transferred from the Fed to another location. That's done by a private security service. But to many of these outside companies, the gold is just another product to be moved. Perhaps that's because gold no longer has anything to do with the value of the US dollar. It is the faith in the government of the United States that gives the US currency its value. It's not backed by gold. It's not backed by anything except people's confidence in the United States of America. It is electronic payments, not gold, that are the Fed's future. These are the first pictures ever allowed of the Fed's network command center. Its exact location is kept secret. It's the hub of the electronic payment system called Fedwire. This is the way banks and big institutions pay each other. In the blink of an eye, millions can be transferred from one account to another. It's the fastest form of payment, the cheapest, the safest, and the most important. Every day, almost $2.1 trillion moves through this room. That's almost 50% of all money in the United States. If one of our electronic systems went down in the middle of the day, it would bring the economy to a halt very quickly. It would be a very serious event, and we have to be very careful to maintain our systems on an up or go basis. Tons of money, but a larger number of transactions are done by check. Americans write more checks than any other nation in the world. Every bank of the Federal Reserve processes checks, and New York is one of the busiest. The machine can scan 1,800 checks a minute. The Fed expects that electronic payments will one day replace these checks. In addition to processing checks, every bank of the Fed also provides a more traditional banking function, keeping. Manufacturing US dollars is one of the most profitable businesses in the world. Every new banknote, from a $1 bill to a $100 bill, costs just the same, 4 cents. We manufacture a product that it's always easy to explain to people what you do. When asked what you do, you say you make money, and people know exactly what you're talking about. No matter where I am in the world, people know our product, they use our product, and they'd like to have more of it. All new banknotes are sent to Fed banks, such as the Federal Reserve of New York's check and cash processing center in New Jersey. The Fed monitors every shipment from arrival to departure. It's our responsibility to keep track of every single piece of cash that comes in the door. So the inventory of money that's in the possession of the Federal Reserve is of critical importance. Most of these new bills will replace worn-out notes. The remainder is new money ordered by the New York Fed. It's entirely at the demand of the public. Whatever currency the public demands and wishes to buy from the Fed, we supply to it. And that expands and contracts. The New York Fed has the special job of supplying currency not only to its regional banks, but to all foreign banks as well. Almost 2 million new banknotes arrived here in 1999. Each of these large crates can hold up to 300,000 notes worth as much as $30 million. To increase efficiency, the Fed began using guided robots in 1992. Each robot's path is programmed down to inches to reduce wasted movement. This robot is entering the most important room in the building. It's the largest cash vault in the world. It's 3 stories tall and almost the length of a football field. Though the exact dimensions are kept secret. That's because at any one time, there's from $70 to $90 billion stored here. Around the clock, 4 automated cranes retrieve and deposit crates of cash. Some of the crates hold used bills,
Others hold newly printed ones. Remarkably, much of this money will end up outside the United States. In fact, two-thirds of all U.S. currency, $360 billion, is now held in foreign countries. This fact, along with the spread of digital copiers, has created an enormous problem. The fact that the dollar is traveling into areas of the world that were not open to us 20 years ago, combined with the fact that people travel much more so than ever before, really makes the dollar a ripe target for transnational counterfeit activity. At the Secret Service, the extent of the problem is clear. This suitcase was confiscated at a New York airport. And these fakes are by no means the best. Here in Counterfeit Division, we see everything ranging from this highly deceptive $100 note that's produced in Colombia, all the way down to this inkjet-produced counterfeit $100 note that was probably produced in someone's basement or garage. Details about these counterfeit notes are entered into a database at the Secret Service. The computer will identify other fakes that have similar features. Document analyst Scott Bradley then goes to the file vault that holds samples of other counterfeits. He's looking for the bills that the computer identified as possible matches with the new note. He uses high magnification to hunt for tiny defects in the printing. When I find a defect, then I'm going to try and match that defect on my new note to a defect of a note that I pulled from the vault. This time, Scott believes he's found a match. The printed lines on the edge of both these bills have the same tiny hitch. For the counterfeiter, the toughest part of making a good counterfeit note is simulating the paper. And the toughest feature to simulate is the watermark. This is a note that we're seeing under normal lighting conditions, a counterfeit note. You can sort of see that there's a watermark image there. When I change the light source to a transmitted light, a light that's coming through the note from underneath, then we're able to see the simulated counterfeit watermark image that's on this note. When I change to an ultraviolet light source, this particular note changes so that I can still see the watermark. And on a genuine note, a true watermark wouldn't behave this way under ultraviolet light. It's not just the watermark, but the paper itself that's different under ultraviolet light. When the light changes to ultraviolet, only the fake paper, which contains chemical whiteners, remains visible. Forensic scientists also use other methods to extract valuable clues from fake money. First, the notes are bathed in a special chemical. The chemical will react with any amino acids on the paper. Amino acids are residue left by fingerprints. When the bills are heated, an amazing transformation takes place. These could be the fingerprints of the counterfeiter. Sometimes, scientists must use more high-tech means to get fingerprints. This fake note has been treated with a special chemical. Now it's examined through orange glasses. When a laser light is turned on, the fingerprints glow. The Secret Service can compare these fingerprints to those in a special database that holds the fingerprints of all U.S. citizens convicted of a misdemeanor. If there's a match, they may have found the counterfeit. By byly 4000 let staré, potom bychom měli důkaz existence jednoho z největších civilizačních mýtů. Mýtu zrození Atlantidy. Ale uvnitř tohoto archeologického týmu jsou i skeptici tvrdící, že Atlantida je jen mýtus. Freund říká, že by se měli podívat o 1800 kilometrů dál k místu, které se nachází v Turecku a kterému se říká
Trója. Trója bylo antickými autory jedno z nejvíce popisovaných měst a je důkazem, že se mýtus může stát skutečností. Tohle je hlavní třída citadely, pozdní doby bronzové jménem Trója, přibližně ze 13. století před naším letopočtem. Lidé se celá léta domnívali, že Trója je pouhým výplodem fantazie smyšleným místem, které popisuje Homérův epos Ilias. V tomto 3000 let starém příběhu je Trója spojována s trojskou válkou, legendárním trojským koněm, válečníkem Achillem a krásnou dcerou boha Dia, trojskou Helenou. A jako Atlantida byla i Trója považována za mýtus. A ti, kteří po ní pátrali, byli terčem posměchu. Plno lidí říkalo, že je ten příběh naprostá fikce, že Trója neexistuje. A pak v roce 1870 změnil tento mýtus v dějiny archeolog Heinrich Schliemann. Dokázal, že je Trója skutečná. Schliemann si vzal k ruce jeden z největších mýtů západní literatury. Prostudoval ho jako soubor faktů a legendární město odhalil. On použil Iliadu jako průvodce, nakládal s ní jako s přímým popisem. Homer popisoval město s vysokými hradbami a širokými ulicemi a Schliemann ho našel. Toto jsou trosky města s úctyhodnou architekturou. Schliemann potřeboval najít město poblíž dvou řek. Trója byla popisována jako město položené mezi soutokem dvou řek Skamandros a Simois, a to je zde. Potřeboval najít stopy po trojské válce a krvavá bitva zde, podle archeologických nálezů, opravdu proběhla. Krov střechy této budovy byl postaven z dřevěných trámů a my víme, že budova shořela, jelikož jsou ty trámy ohořelé. Takže jestli tu, kdy proběhla trojská válka, jsou tohle nejlepší důkazy. Homer také psal, že Troju chránil vodní příkop. Nyní se nacházíme v oblasti předměstí Troji. Tyto vykopávky odhalují škarpu, respektive vodní příkop, který je 4 metry široký a 2 metry hluboký, který byl součástí obraného systému města. Pro hledače Atlantidy je Troja inspirací. Je to místo, které dokazuje, že mýtus a fakta jsou někdy jedno a to samé. Schliemann zde slavil po příchodu úspěch. Začal s archeologickými vykopávkami města a v současnosti se všichni shodnou na tom, že jde o město Troja. Chtěl vyřešit archeologický problém a povedlo se mu to. Bude tým archeologů, který zkoumá rozsáhlé mokřiny v jižním Španělsku, stejně úspěšný? Tyto úrodné a zvláštní bažiny na španělském pobřeží jsou součástí chráněného národního parku Doňána. Geologové vysvětlují, že za dob starověku byla tato část pevněny pod vodou. V parku Doňána byl kdysi rozlehlý záliv. V zálivu se postupem času vytvořily rozsáhlé písčiny a lidé mohli tyto písčiny využít ke stavbě měst. Doktor Richard Freund věří, že velké prstence Atlantidy mohly v tomto zálivu vzniknout už před tisícovkami let. Řecký filozof Platón jasně napsal, že Atlantida byla vystavěna tak, aby stála čelem ke kadýrské zemi. Kadýr je starověký název moderního města Kadís. A tohle místo je z hlediska zeměpisu ideální. Kdyby se Atlantida opravdu nacházela zde, stála by přímo čelem ke starověkému Kadýru. Což znamená, že by se zbytky atlantské civilizace nacházely pod nánosy doňánského bahna. Freund a jeho tým archeologů, geologů a antropologů se nyní soustředí na snímky celé oblasti. Věří, že to, co zde vidí, mohou být okrouhlé stíny starověkého města. Konečně jsme náš výběr zúžili na velice specifickou oblast kolem tohoto tajemného kruhu uprostřed baži. Ale tým si bude muset k průzkumu vybrat ty nejlepší úseky a tak bude potřebovat mnohem lepší snímky. Může se zdát, že oproti satelitním snímkům je tento způsob primitivnější, ale připevněním kamery k létajícím drakům a balonům získají fotografie s mnohem vyšším rozlišením, než mají snímky z vesmíru. Tyhle letecké fotografie nám poskytnou mnohem jasnější snímky, než jaké jsme kdy měli k dispozici. Dneska získáme nejlepší fotografie této oblasti pomocí balónu a uvidíme, zda ty prstence doopravdy existují. Musíme ten balón dostat nejméně do výšky 100 metrů a pak budeme výšku postupně navyšovat. 100, 150, 200 a tak dále.
Jakékoliv zvláštní tvary či anomálie, které se na těchto nových fotografiích objeví, mohou být indikátorem útvarů pod povrchem země, které jsou vyrobeny lidmi. Ale jestli tu kdysi stálo mocné město, co se s ním stalo? Poslední kataklizmatická kapitola Platónova příběhu musí být pozorně prostudována. Platón popisuje divoké zemětřesení a záplavy, díky kterým se celý ostrov Atlantidy ocitl během jediného dne a noci pod hladinou. Jsou v jižním Španělsku stopy po takové starověké přírodní katastrofě? Je očividné, že stojíme na planině, kam byly přemístěny tyto obrovské kameny, kvádry. Každý váží několik tun a je jasné, že člověk je sem přemístit nemohl. Doktor Juan Antonio Morales nashromáždil geologické důkazy toho, že má toto pobřeží dlouhodobou historii obrovských vln tsunami. Vidíte, že rozmístění těchto kamenů po pobřeží je desítky, někdy i stovky metrů dlouhé. To naznačuje, že přemístění těchto kamenů nemá na svědomí jedna tsunami, ale několik po sobě jdoucích tsunami. Pokud prstence Atlantidy existovaly a pokud je spustošilo několik po sobě jdoucích vln tsunami, bylo by město roztrháno na kusy a pravděpodobně vyplaveno na moře. V důsledku toho by se stopy po ztracené civilizaci nenalézaly pouze pod mokřinami Doňány, ale možná někde dál, pod vodou, dál od dnešního pobřeží. A přesně tam se nyní vědci vydávají. Podmořský archeolog Claudio Lozano a geolog Juan Antonio Morales používají nejnovější technologii bočního sonaru. Sonar Towfish ve tvaru torpéda má k ocasu připevněny dva převodníky. Vydává zvukové vlny, které se odrážejí od mořského dna. Jejich signál získává počítač na palubě, který ho posléze převede na snímky. Jakákoliv zvláštní anomálie se zmapuje a její poloha zdokumentuje. Tady vidíte nepravidelnost. Asi se jedná o kámen. Ale občas, pokud je anomálie zcela geometrická, čtvercová nebo obdelníková, to musíme prověřit. Budou potřebovat 3 dny na zmapování 8 sonárních linií, 10 kilometrů dlouhých a až 6 kilometrů daleko od břehu. Během druhého dne Towfish něco objevuje. Viděli jsme anomálii. Vypadá jako vertikální zeď. Je velice odlišná od jakékoliv geologické formace. Úžasné. Je to vertikální útvar. Zrovna jsme našli útvar, který rozhodně není geologický. Je hodně velký, hodně vysoký. 2 zdi. Jedna, druhá. Naprosto vertikální, to je moc pěkné. Jejich tvar není přirozený. Je to vzrušující. Claudio a Juan Antonio objevili něco, co vypadá na rozsáhlý útvar, který se nachází 12 metrů pod hladinou a nyní musí naplánovat ponor. Ale někteří vědci by namítli, že španělský tým hledá v naprosto špatných vodách. Proč? Protože během poslední tisícovky let se honba za Atlantidou stala posedlostí mnoha skvělých myslitelů a tato posedlost je přivedla na celou řadu míst po celé zeměkouli. Mnohé učence a badatelé zavedli Platónovi popisky důmyslné architektury města a jeho společnosti k tajemným troskám řeckých ostrovů. A zde, pod jílovou půdou tohoto kréckého kopce, se nalézají důkazy starověké civilizace, která naprosto předběhla svoji dobu. Archeologové jí dali jméno Mínojská civilizace. Mínojci byli opravdu mistři stavitelé. Procházím se po 4000 let staré silnici, která byla pravděpodobně hlavní přístupovou cestou k této mínojské usedlosti. Je krásně vydlážděná nádhernými deskami, které byly vyrobeny přesně pro tyto účely. Tento ostrov je plný složité architektury s velkými slavnostními sály, freskami a svatyněmi. Platón popisoval Atlantidu jako místo plné úžasných chrámů a svatyní s nádherně zdobeným palácem, který se nacházel ve středu ostrova. Odpovídá mínojská architektura tohoto ostrova Platónovu popisu? Nyní jsme uvnitř paláce Knossos, což je hlavní památka mínojské civilizace. V jeho srdci se nalézá tato obrovská honosná stavba. Středobodem kréckého výzkumu doktora Karla Knapeta je tento okouzlující palác Knossos. Jedná se o megastavbu s přibližnou rozlohou 10 000 metrů čtverečních. Takový druh architektury vyžaduje pečlivé plánování. Od dodávek kamenů z kamenolomu, přes jejich převoz, jejich zpracování s ručními řemeslníky, až po vznik těchto čistých linií. To muselo být velice obtížné. Je možné, že jsou Mínojci ve skutečnosti bájnými obyvateli Atlantidy?
Vlastně je záhadou, jak si tito mistrní stavitelé vlastně říkali. Jejich civilizace dostala název Mínojská až ve 20. století. My všichni říkáme obyvatelům Kréty v době bronzové Mínojci, ale oni sami by si Mínojci určitě neříkali. Své jméno zdědili po králi Mínoovi, legendárním mýtickém vládci Kréty. Takže Mínojci od slova Mínos. Takže když toto místo v roce 1900 odhalil archeolog Arthur Evans, pojmenoval ho Mínojský palác a tajemný lid, který ho postavil, nazýval lidem Mínojským. Ale když se procházíme mezi těmito dechberoucími pozůstatky starověkého světa, není si těžké představit, že mu říkali jinak. Atlantida. Ale aby se město stalo vážným uchazečem o jméno Atlantida, muselo by obsahovat složitou akropoli se síněmi a příbytky. A to všechno se zde v paláci Knossos nachází. A podle Platóna byl bík také centrální součástí a... It's also for security reasons that no one single engraver ever does all the work. Once the portrait and letters are engraved, they're combined onto a single steel plate called a master die. There's one master die for the front of a bill and one for the back. It's from this master die that the printing plates will eventually be made. And that process is astonishingly complex. First, a sheet of special plastic is placed on the die. The dye and the plastic are then baked together in an oven at 250 degrees Fahrenheit. That sets the design into the plastic plate. The finished plastic plate is measured to check the depth of the design impression. If it doesn't match the measurements of the engraved image, it will be rejected. The plastic plates that pass inspection are then joined into a sheet of 32. Next, the sheet is sprayed with a thin coating of silver. Then it is lowered into a vat of nickel solution that contains pieces of pure nickel, here seen in green baskets. When an electrical current passes through the vat, it slowly deposits a layer of nickel onto the silver-coated plastic. The entire process takes 22 hours. The original plastic sheet will be destroyed. The nickel sheet will be the actual plate that prints money. Printing plates are not yet finished. They must first be scrubbed with a special solution to remove the silver, then carefully ground down by a machine to a thickness of exactly 3/100ths of an inch. Next, a coat of chrome is added to harden it. Each plate is then shaped to fit the printing press. A plate can make 32 million banknotes before wearing out, so multiple working plates are made. All these plates, of course, are extremely valuable. Changing the design of US currency was only one part of the Federal Reserve's program to deter counterfeiting. The other part was changing the paper. 100 years, all U.S. currency paper has been made in Dalton, Massachusetts, at the mill owned by Crane and Company. The message to Crane is we're interested in every conceivable new form of anti-counterfeit technology, but whatever you do, don't change the feel of the paper. The feel of the paper comes in part from the raw materials that go into it. They're actually waste products, bits of cotton, flax, and denim. It turns out that denim, ever since its invention by Levi Strauss, has been the cloth material that has the highest quality cotton. Some aspects of papermaking haven't changed in centuries. Bales of cotton rags are loaded into the top of a huge boiler.
After the hatch has been locked down, a cleaning agent will be added and the cooking will start. The boiler is 14 feet wide and is suspended 8 feet above the ground. It's made of cast iron and holds 3.5 tons of rags. The temperature inside will rise to 280 degrees Fahrenheit. After 2.5 hours, the rags have been stripped of their natural oils. What emerges is raw cellulose. But even this is not strong enough to make good paper. The fibers must be made to interlock more tightly. To do that, the rags begin a violent journey. They're mixed with harsh chemicals, beaten into a pulp and spread out over a fine mesh screen. Much of the liquid drains through. But even when the pulp is squeezed into a heavy roll, it's still too soggy to hold together. The raw paper still contains impurities. To remove them, the whole process will be repeated. This time the vat contains bleach to drain out all color. From here, the pulp is piped into a special press that squeezes out the water under more than 0.5 ton of pressure, then cuts the paper into sheets. At this point, the paper is similar to other fine papers. But security features will now be added that will make it like no other paper in the world. The most unusual feature is this security strip, which took scientists at Crane more than 7 years to develop. It starts as a roll of plastic 2.25 miles long. The roll is cut into strips 1/16 of an inch wide. Embedded in each strip are letters, here magnified 75 times, that spell out a bill's denomination. Each letter is cut out of multiple layers of a special foil. The security strip will be inserted into the paper by a secret process. The strips have a unique property. They're not visible under reflected light, so they can't be photocopied. Only when light shines through the bill can one see the security strip. It's very easy for the public to identify that and see whether or not it's in there. It's very hard for a counterfeiter to replicate that. If there is not a thin strip embedded in the paper of your bill, then you should be suspect of it. For added security, the strips are dyed colors that glow under ultraviolet light. Green is for 20s. Another new security feature is actually centuries old. It's a shadow image known as a watermark. Making a watermark begins with a wax carving. Tom Gardner engraved the portrait of Ben Franklin for the watermark in the new $100 bill. After the model's finished, it's covered in copper, then pressed into a fine mesh screen. But creating watermarks from these images takes many more steps. We can get a sense of that process in the testing lab. The wire mesh with the image is clamped into a special container. The pulp is similar to that used for currency paper. As the liquid drains out, the fibers settle onto the surface of the screen. Fibers collect most deeply in the dents of the portrait. The pulp is then lifted onto a piece of blotting paper. The portrait sticks up highest. The pulp is quickly dried under a weighted cover. What will emerge is a faint portrait that's actually part of the paper itself.
It's a series of steps that have been practiced by papermakers for many, many years. We have simply refined it. It's a process that Crane holds as one of our prized secrets. In fact, the actual process of inserting currency watermarks is so secret that it's done behind guarded curtains. Watermarks are inserted every 6 inches onto the currency paper. This sheet with Andrew Jackson watermarks will make 20s. But the paper is not yet ready for printing. It must first get a chemical coat so that the ink will stick to it. The paper then travels through a series of 25 dryers at 300 degrees Fahrenheit. Next comes a rigorous inspection. We have to confirm and verify that all of the things that are in the paper, whether it's a watermark, a security thread, are all present in the very specific location where they belong in the paper. 14 different cameras now scan the paper. The laser burns a tiny hole wherever there's a defect. One defect in the unwinding of the security thread destroys the paper, potentially all the way across the full width of the paper machine. Each finished roll weighs 4 tons and is more than 58,000 feet long, enough for 3,200,000 banknotes. But the inspection isn't over yet. If the paper's too damp, it may rot. So they weigh sample pieces. If any of the samples contains more than 6% moisture by weight, the entire roll will be turned back into pulp. The paper's temperature must also be within a specified range. The paper's strength will be tested on these 125-year-old machines, which push and pull a 2-inch paper sample. If a sample tears before it's folded 8,000 times, the entire roll will be rejected. Every roll that passes inspection is cut down. Chairman Alan Greenspan is about to convene a meeting of the Fed's Board of Governors. Good morning, everyone. I trust you all had a pleasant weekend. Shall we get started? Thank you. The men around this table exercise more power than any other group of bankers in the world. They set the interest rates that banks pay to borrow money and that Americans end up paying for houses and cars. They run the systems Americans use to pay their bills, be they cash, check, credit card, or computer. Their goal is to grow the economy without inflation. What you're trying to avoid is big swings up in the economy, which inevitably lead to a collapse in the economy. But these days, the job of the Federal Reserve has gotten harder than ever. With the advent of new technology, particularly electronics, and new structures for banking systems, all of these things are adding enormously to the complexity of conducting central banking. To see how the Fed is facing these challenges, we must come first to New York City, the world capital of finance. Just 3 blocks from Wall Street sits the Federal Reserve Bank of New York. It's the largest and most important of the Fed's regional banks. It occupies an entire city block. The bank was built in 1924 and modeled after a Renaissance Italian palace. Our Federal Reserve banks serve as a tangible, visible symbol of the financial system that they represent and that they serve. A central bank ought to look like a really serious, solid place. It's dependable, you can count on them. So it was meant to give a psychological message, and it still does. The New York Fed is the only bank allowed to conduct business with foreign governments in the name of the U.S. government. The amount of that business has grown enormously. But like every other Federal Reserve Bank, the New York Fed also helps to regulate the local banks in its area and lend those banks money. The interest rate at which the Fed lends money to other banks is determined on the open market trading floor. The function of the open market desk is to perform the nuts and bolts operation that is necessary for the Federal Reserve to control that basic
interest rate upon which all the other interest rates are built. Only one item is bought or sold here. U.S. government securities, IOUs from the federal government. As much as $185 billion in a single day. This is the Fed's primary tool for raising or lowering interest rates. The effect of it is we add or we subtract money to the banking system. If you add money to the banking system, it has the effect of bringing the interest rate down. If you pull money out of the banking system, it has the effect of making the interest rate go up. Another unique role that the New York Fed plays in the banking system may come as quite a surprise. Five stories below street level is one of the deepest basements in Manhattan. With just a few turns of the hand wheel, a 90-ton steel cylinder rotates to open an air and watertight vault. Inside is gold. More gold than at Fort Knox. More gold than in any other place in the world. About $70 billion worth. Remarkably, 98% of this gold belongs to foreign countries and not to the United States. When foreign central banks want to keep their gold in a really secure place, they keep it at the Federal Reserve Bank of New York. Each gold bar weighs 28 pounds, worth about $118,000 at today's prices. The workers must wear metal covers over their shoes to protect their feet. There's not much high-tech about transactions in gold. The bars are literally moved from a country's compartment by hand. Every time there's a transaction, the bars must be weighed using an old-fashioned mechanical scale. The senior vault custodian confirms all gold transactions. The process may look primitive, but it can measure weights lighter than a single grain of rice. Sometimes the gold is transferred from the Fed to another location. That's done by a private security service. But to many of these outside companies, the gold is just another product to be moved. Perhaps that's because gold no longer has anything to do with the value of the U.S. dollar. It is the faith in the government of the United States that gives the U.S. currency its value. It's not backed by gold. It's not backed by anything except people's confidence in the United States of America. It is electronic payments, not gold, that are the Fed's future. These are the first pictures ever allowed of the Fed's network command center. Its exact location is kept secret. It's the hub of the electronic payment system called Fedwire. This is the way banks and big institutions pay each other. In the blink of an eye, millions can be transferred from one account to another. It's the fastest form of payment, the cheapest, the safest, and the most important. Every day, almost $2.1 trillion moves through this room. That's almost 50% of all money in the United States. If one of our electronic systems went down in the middle of the day, it would bring the economy to a halt very quickly. It would be a very serious event, and we have to be very careful to maintain our systems on an up or go basis. Tons of money, but a larger number of transactions are done by check. Americans write more checks than any other nation in the world. Every bank of the Federal Reserve processes checks, and New York is one of the busiest. The machine can scan 1,800 checks a minute. The Fed expects that electronic payments will one day replace these checks. In addition to processing checks, every bank of the Fed also provides a more traditional banking function, keeping cash safe. This is the Federal Reserve Bank of Cleveland. In the 1920s, guards with machine guns hid in these statues to keep away bank robbers. Even though no Fed bank has ever been robbed, security remains a concern.
So when the Cleveland Fed recently spent $117 million to remodel, part of the money went to upgrading the security system. I can't really tell you how many cameras are located around the bank specifically. It's sort of a security concern, but let me suffice it to say it's in the hundreds of cameras throughout the bank, sort of watching everything. You really can't go anywhere without being on camera. But it's the unseen devices that really make the protection state of the art. The protection has really advanced to a Star Wars type of technology, which includes such devices as heat, vibration, sound, microwave, infrared, and even biometric scanners we have now in certain places. All of this security serves one purpose: to protect the contents of armored cars like this one. Deliveries arrive throughout the day from the 480 regional banks served by the Cleveland Fed. In 1996, the Federal Reserve agreed to 9 changes in the design of all U.S. currency except the $1 bill. The most visible change was a new and larger portrait set off center. But turning the new designs into actual money was an enormous undertaking. It began in this attic studio at the Bureau of Engraving. Engraver Will Fleischel transfers a wax outline of the new Lincoln portrait onto a clean piece of quarter-inch steel. Next, he'll begin to cut that design into the plate by hand. No cut can be deeper than the thickness of a human hair. It's hard to even see the lines that I engrave without a 6-power to 10-power glass, and that's purposefully done. The minute details make the portrait harder to copy accurately, but they also make the engraver's job harder. You have to learn to control your breathing. You have to get used to looking under magnification for long periods of time. Perhaps the biggest challenge facing the engraver is working in reverse. Drawing in reverse is kind of a conundrum. I mean, you have to like trick yourself all the time. It can take up to 8 months to complete a single portrait. I enjoy watching the image develop. This was a great man, but at the same time, he had a really raucous sense of humor. He was the kind of a guy that you could talk to. I try to convey that. The use of portraits on the face of the currency is actually done for a security reason. People are used to looking at people's faces, and they can notice a lot of detail. They can notice differences, so that if someone else tries to reproduce that Ben Franklin and doesn't do quite as good a job, you'll notice that. Another new security feature is much harder to notice. It's called microprinting. Some engraved letters are just 1/100th of an inch tall, much too small to be reproduced on a copier. All the letters are engraved by hand for 2 reasons. Having a hand engraving rather than a computer-generated image gives us what we feel is not only the best image, but also a secure image. Even the same engraver couldn't reproduce that exact same hand-cut image if they tried again. Down into smaller rolls, then fed into a high-speed cutting machine. Each sheet can make 32 banknotes. Even at this point, an inspector can reject an entire roll. The finished sheets are stacked into blocks of 20,000. By the time we're done with it, we have invested a great deal of know-how in converting these materials of almost zero value into the most prized and arguably the most valuable paper in the world. In fact, the paper is so valuable that every shipment leaves the mill under armed guard. The paper arrives here at the Bureau of Engraving and Printing in Washington. Today, they're getting ready to print new $5 bills.
Each printing plate gets a final inspection. The plates are bolted onto the printing cylinders four at a time, enough to make 128 notes per revolution. The Bureau produces, on average, about 38 million notes a day. That's pieces of paper, for a full face value of approximately $400 million a day. To print that much money requires 3 tons of special ink a day. The exact formulas are kept secret, but black ink is used for the front of the bills and green for the back. Once the plates are inked, the paper can be added. The fronts and backs of all currency are printed separately. The fronts are always printed after the backs, so that the portrait will stand out clearly. It's critical that the paper be lined up properly. The press operator removes any sheets that have slipped out of position. Finally, they're ready to start making money. At full speed, the presses will churn out over 268,000 bills an hour. The United States currency is printed by the intaglio printing method. So we actually emboss the paper, forcing the paper into the engraved lines. So you have that raised feel to the print. Before printing is complete, the bills must pass an exhaustive inspection. The inspectors first make sure the sheets don't stick to each other. Electronic sensors will scan every note. They check the placement of the security thread and the watermark. A sheet is rejected if the space between the edge and the printing is greater than 1/10 of an inch. Other sensors check the density of the ink. The sheets are flipped twice to check both sides. Machines can make mistakes, so a technician inspects samples to catch any errors that might have slipped through. Now the sheets will move on to the final and critical stage of becoming money. Each note will be given a serial number composed of letters and digits. The serial number is a banknote's birth certificate. The number is printed in green in two places on the front of every note. The letters indicate the bank of the Federal Reserve that asked for the money. In addition to the serial number, the press also prints the seal of the Federal Reserve System and that of the U.S. Treasury. The points on the Treasury seal serve a security function. They're very difficult to photocopy. For the final inspection, sample sheets get checked by two operators. The sheets that pass this inspection are now ready to make the final cut. One hundred at a time, they're sliced into sets of two notes, then into individual banknotes. Hundreds of hours of labor have turned scraps of fabric and a few drops of ink into the world's most valuable currency. The finished banknotes are bundled into stacks of 100, then bound into blocks of 1,000. Each block is shrink-wrapped and barcoded. The Federal Reserve will use the barcode to keep track of the amount of money that's printed. Manufacturing U.S. dollars is one of the most profitable businesses in the world. Every new banknote, from a $1 bill to a $100 bill, costs just the same, 4 cents. We manufacture a product that it's always easy to explain to people what you do,
When asked what you do, you say you make money, and people know exactly what you're talking about. No matter where I am in the world, people know our product, they use our product, and they'd like to have more of it. All new banknotes are sent to Fed banks, such as the Federal Reserve of New York's check and cash processing center in New Jersey. The Fed monitors every shipment from arrival to departure. It's our responsibility to keep track of every single piece of cash that comes in the door. So the inventory of money that's in the possession of the Federal Reserve is of critical importance. Most of these new bills will replace worn-out notes. The remainder is new money ordered by the New York Fed. It's entirely at the demand of the public. Whatever currency the public demands and wishes to buy from the Fed, we supply to it, and that expands and contracts. The New York Fed has the special job of supplying currency not only to its regional banks, but to all foreign banks as well. Almost 2 million new banknotes arrived here in 1999. Each of these large crates can hold up to 300,000 notes worth as much as $30 million. To increase efficiency, the Fed began using guided robots in 1992. Each robot's path is programmed down to inches to reduce wasted movement. This robot is entering the most important room in the building. It's the largest cash vault in the world. It's 3 stories tall and almost the length of a football field. Though the exact dimensions are kept secret. That's because at any one time, there's from $70 to $90 billion stored here. Around the clock, 4 automated cranes retrieve and deposit crates of cash. Some of the crates hold used bills, others hold newly printed ones. Remarkably, much of this money will end up outside the United States. In fact, 2/3 of all U.S. currency, $360 billion, is now held in foreign countries. This fact, along with the spread of digital copiers, has created an enormous problem. The fact that the dollar is traveling into areas of the world that were not open to us 20 years ago, combined with the fact that people travel much more so than ever before, really makes the dollar a ripe target for transnational counterfeit activity. At the Secret Service, the extent of the problem is clear. This suitcase was confiscated at a New York airport. And these fakes are by no means the best. Here in Counterfeit Division, we see everything ranging from this highly deceptive $100 note that's produced in Colombia, all the way down to this inkjet-produced counterfeit $100 note that was probably produced in someone's basement or garage. Details about these counterfeit notes are entered into a database at the Secret Service. The computer will identify other fakes that have similar features. Document analyst Scott Bradley then goes to the file vault that holds samples of other counterfeits. He's looking for the bills that the computer identified as possible matches with the new note. He uses high magnification to hunt for tiny defects in the printing. When I find a defect, then I'm going to try and match that defect on my new note to a defect of a note that I pulled from the vault. This time, Scott believes he's found a match. The printed lines on the edge of both these bills have the same tiny hitch. For the counterfeiter, the toughest part of making a good counterfeit note is simulating the paper. And the toughest feature to simulate is the watermark. This is a note that we're seeing under normal lighting conditions, a counterfeit note. You can sort of see that there's a watermark image there. When I change the light source to a transmitted light, a light that's coming through the note from underneath, then we're able to see the simulated counterfeit watermark image that's on this note. When I change to an ultraviolet light source, this particular note changes so that I can still see the
watermark. And on a genuine note, a true watermark wouldn't behave this way under ultraviolet light. It's not just the watermark, but the paper itself that's different under ultraviolet light. When the light changes to ultraviolet, only the fake paper, which contains chemical whiteners, remains visible. Forensic scientists also use other methods to extract valuable clues from fake money. First, the notes are bathed in a special chemical. The chemical will react with any amino acids on the paper. Amino acids are residue left by fingerprints. When the bills are heated, an amazing transformation takes place. These could be the fingerprints of the counterfeiter. Sometimes, scientists must use more high-tech means to get fingerprints. This fake note has been treated with a special chemical. Now it's examined through orange glasses. When a laser light is turned on, the fingerprints glow. The Secret Service can compare these fingerprints to those in a special database that holds the fingerprints of all U.S. citizens convicted of a misdemeanor. If there's a match, they may have found the counterfeiter. In 1999, the Secret Service was able to arrest almost 4,000 counterfeiters. I think the number one reason counterfeiters get caught is greed. They can't wait to try to pass the product that they've produced. Each time a counterfeiter passes a note, he is helping us because that creates new evidence, either through the actual counterfeit notes or through witnesses that help us identify him. But the most dangerous counterfeiters remain at large. They're the ones who produce the so-called supernote, a fake $100 bill that looks amazingly authentic. The Secret Service believes that the supernote is printed on the same type of intaglio presses as genuine U.S. currency. These Swiss-made presses are so expensive that the Secret Service suspects a foreign government may be involved. So the hunt for the counterfeiters goes on. I think we always have to remember that the criminal mind is sufficiently creative that we always have to keep a jump ahead of them, and that means constantly changing. The changes to currency will occur much more rapidly than they have in the past. We project the currency designs will have to be changed, or at least augmented with new security features, every 7 to 10 to 12 years or so. But there's one thing about U.S. currency that won't change, and that's the role of the Federal Reserve as its guardian. Most Americans don't understand how their central bank functions, but at Federal Reserve headquarters, they're trying to change that. One of the reasons so many of us support this program is its impact on the students who participate. These students are finalists in an annual competition called the Fed Challenge. And have fun, but remember, central bankers never smile. Like the real Board of Governors, these would-be central bankers argue the fine points of monetary policy. The winner will be the team that best understands the tremendous changes sweeping through the economy. What we at the Fed have to try to do is to say, what's really happening in the economy that makes it do so fabulously well, and what's the best thing we can do to contribute to that? That's our biggest challenge. The winner is Midland, Texas. These students have developed an understanding of the real purpose of the world's mightiest bank. The Federal Reserve cannot create growth and prosperity. The American people do that. Our job is to try to make sure that conditions are in place and enable them to do their thing. And all of our decisions are made based on that. Říká se, že šlo o místo s nejneuvěřitelnější architekturou, obrovskou armádou a námořnictvem a možná s nejvyspělejší lidskou společností starověkého světa. A také se říká, že zmizelo během jediného dne a noci. Mimořádná civilizace navždy ztracená.
Změní ti to muži kurz moderní archeologie? Zavedou nás do nejvýznamnějšího ztraceného města antiky? Poslouchej, celá ta struktura je vytesaná člověkem. To město nemusí být nutně na dně moře, ale možná na dně těchto planin. Atlantida by měla být někde tady kolem. Ale kde? Jestli je tady, jak to, že ji nevidíme? Toto je neobyčejný úkol. Hledání Atlantidy. Prima uvádí Hledání Atlantidy. Co když je to pravda? Co když je ta nejúžasnější legenda, která se kdy tradovala, skutečná? Atlantidu mnoho lidí vnímá jako matku Egypta, Mezopotámie, Izraele, Evropy a vlastně všech civilizací, které v této oblasti vznikly. A jestli vše začalo právě tady, tak se možná díváme na absolutně nejdůležitější naleziště pro lidské pokolení. Objevení Atlantidy by změnilo dějiny. Mýtus by se stal realitou a my bychom vůbec poprvé spatřili matku všech civilizací. A tak se toto tajemné potopené antické město pro mnohé stalo posedlostí. Generace za generacemi badatelů se ji snažili najít, ale každé hledání skončilo neúspěchem. A nyní se zdá, že máme na dosah nemožné. Při hledání potopeného města vědeckému týmu pomohou satelitní fotografie, georadary, podmořská archeologie a studie dějin hledání ztraceného města. Ale kde mají začít? Hledání Atlantidy začíná základní otázkou. Co byla Atlantida zač? Co o ní doopravdy víme? V dnešní době se příběh starověkého města vlivem komerční kultury přeměnil na matnou fantazii. Abychom byli schopni oddělit mýtus od reality, musíme se vrátit až k původnímu zdroji. A pro Angelu Hobsovou začíná bádání u známého filozofa. Všichni víme, že mýtus Atlantidy pochází z několika stránek jediné knihy, kterou teď držím v ruce, od řeckého filozofa Platona. To on je jeho strujcem. Jinak neexistuje žádný jiný starověký zdroj mýtu Atlantidy. Tohle je ono. Píše se tu o obrovské síle, která vytryskla zdaleka z Atlantického oceánu. Oceán bylo tenkrát možné přeplout, jelikož na druhé straně průplavu se v té době nacházel ostrov, kterému někteří přezdívali Heraklovy sloupy. Platónův popis Atlantidy je neuvěřitelně podrobný a jeho spisy poskytují hledačům Atlantidy přesný a potřebný seznam, který zahajuje poloha města. Podle Platóna byla Atlantida ostrovním královstvím s prstenci pevniny a kruhovými přístavy, které se nacházelo za Herkulovými sloupy. Mnozí věří, že Herkulovými sloupy jsou míněny vrcholky, které lemují vjezd do Gibraltarského průlivu. Severním sloupem by tedy mohla být nynější Gibraltarská skála a jižním sloupem by mohl být odpovídající severoafrický vrcholek. Proto se doktor Richard Freund domnívá, že se poloha Atlantidy nachází v jižním Španělsku. Herkulovy sloupy se podle každého antického autora nacházely na místě, kterému dnes říkáme Gibraltarský průliv. Tato zátoka se nachází přímo za těmito starověkými Herkulovými sloupy. Freund se zaměřil na oblast delty řeky Guadalquivir v Národním parku Doňána. Věří, že přímo tady se v době starověku nacházel obrovský záliv. Nacházíme se v oblasti nejrozsáhlejšího močálu jižního Španělska. Pokrývá stovky kilometrů čtverečních. Je obrovský. Mluvíme tu o 70 až 100 kilometrech šíře močálu. A archeologové se domnívají, že uvnitř tohoto močálu se nachází ztracené město Atlantida. V roce 1922 přišli archeologové George Bonser a Adolf Schultern s teorií, že se Atlantida skrývá pod těmito mokřinami. Většina vědců tuto teorii po celá léta ignorovala, ale v roce 2004 se v novinových titulcích objevilo jméno mladého německého fyzika Rainera Kiena, který znovu vzkřísil Bonser-Schultenovu teorii. Nacházím se uprostřed mokřin Národního parku Doňána a domnívám se, že přesně tady se nacházela Platónova Atlantida. Na satelitních snímcích mokřin parku Doňána doktor Kien vypozoroval přítomnost zvláštních kruhových tvarů. A když fotografie porovnal s podrobným Platónovým popisem, dospěl k názoru, že se ztracené město nachází zde, v jižním Španělsku.
Ve svých spisech Platón popisuje přístavní město se třemi soustředními prstenci přístavů a ke každému z nich přidává přesné rozměry. Keane věří, že tyto kruhové tvary, které objevil, odpovídají Platónovým rozměrům. A je toho víc. Platón ve svých spisech podrobně popisuje dva chrámy, které se nacházely na centrálním ostrově a jeden z nich byl chrámem boha Poseidona. Uvnitř kruhových tvarů v mokřinách Doňány Keane objevil i obdélníkové anomálie. Vypočítal rozměry těchto anomálií a výsledek přesně odpovídal Platónovu popisu Poseidonova chrámu. Keaneova teorie uspíšila vznik archeologické expedice, která určí, jsou-li tyto anomálie, které lze vidět z vesmíru, doopravdy lidmi vytvořeným dílem ukrytým pod nánosy bahna. Do španělského týmu patří antropolog Juan Villarias, jehož výzkum pozorně studoval profesor Richard Freund a Paul Bauman, odborník na sonární mapování zemského podloží. Tyto tvary rozhodně neodpovídají žádnému možnému geologickému útvaru. Podle mě není pochyb o tom, že tyto útvary vytvořil člověk. Jeden z těch velkých prstenců spojuje několik obdélníkových tvarů. Myslíme si, že ty obdélníkové útvary ve skutečnosti indikují tvar zdí v půdě a tak se snažíme zjistit, jestli nejde o budovu. Pokud by se hluboko v bahně skutečně nacházela budova nebo jiný artefakt, tak by to podle Freunda znamenalo něco neobyčejného. Kdybychom tu mohli začít kopat a objevili bychom pár dobrých artefaktů, které...